Die not? Okej, już to jedę. Ale to je cajku už. Tak dáme něco, než přijdu nějaký lidi, ne? U HCčka? Třeba? Jo, hele, pišutka, co LOL. Ty, kámo, co to je? Dobře, ty pišutko, čau čau. Zdravím tě tady na streamu, jsem ráda, že jsi rád, že jsi přišla, ty jo. Jsem nečekal, že přijdeš tak rychle, wow. První vteřina a ona je tady. Ale dobře. Hele, pojď na UHCčka, já mám chuť na UHCčka. I když moc ne, sere mě, že nejde ten náš server. Ne, pojď UHCčka, budeme to tryhardit, jo. OK, budeme to tryhardit, jak svin, kámo. Hele, 32. UHC 32. OK. Dobrá, jsem tam. A povídej, sám? Cože? Teď jsme tady sami. To bude chvíli trvat. Jo, to bude chvilku. Jinak pišutko, napiš, jak se máš. Povídej. Můžeš to když tak sdílnout někomu. Lukáši, pozdrav pišutku. Ahoj. Ach jo, ale neprostě. Ahoj pišutko, drž hubu. Děkuju za odběr, drž hubu. Ty vole, držíš hubu, já chci taky mluvit. Ten man je, ty vole, taky šulen. Ach bože. Drž hubu. Bože, Kuřman, čau čau kámo, čau, zdravím tě na streamu. Jsem rád, že jsi přišel, doufám, že se tady budeš bavit. Jsme teď na samotném začátku. Budem streamovat tak, jak dlouho asi tak, cca 2 hoďky? Hele, já nevím, jestli tady budu úplně 2 hoďky. Hoďku a půl. Hoďku tady budu asi. OK. To nějak půjde. Snad. Docela se toho bojím. Hlavně na tom serveru, jestli tam mě necháš samotnýho, vole, tak... Nikolas11cz, děkuju moc za odběr, kámo, děkuju moc za odběr, jsem rád, že jsi přišel, doufám, že se tady budeš bavit, kámo. Welcome. Welcome to the stream. Kámo, já jsem úplně hotový, když jsem dneska viděl naši třídní, vole, zase, po dlouhý době. Já bych hotový nebyl, ty vole. Já jsem hotový byl, no, jako totálně, prej, Kubu, máš omluvenku? Kámo, tak. Simpson, máš verzi 1.12? Nemám 1.12, kámo. Hrajeme teď na 1.11. A nevím, jestli SGčka jsou na 1.12. Nejsou, kámo. Co se půjdete Get Down Pleasant, nevím, co to je, kámo. Asi nějaký server hádám. Ne, to je nějaká minihra, ne? No jo, ale asi ne na SGčka, že jo? No to ne, no. Hele, my budeme hrát teď chvilku na těch SGčkách a potom se vrhneme na náš server, kde hrajeme normálně. Ty teda půjde, bude tam nějaký teď problémy. Cože? Bude tam teď nějaký problémy, že jsme se nemohli napojit, ne? Jo no. Musíme to pak potom zkusit až, já nevím, za 20 minut možná. To už by mohl Agronis přijít domů ze školy. Pojďte Get Down Plus, já dám IP. Hele, my nepůjdeme na žádný nový server, kámo. Tady to nejsem naplní, musíme tady hrát, to bychom to vyhráli, toto. What the fuck, proč mi skončila hudba? Je to prvé začátek. Pořád stejný playlist, jo. No, no. Co se, Kiara? Wow, tady jsem tu dlouho neviděl, Kiaro. Ahoj. Vítám tě tady, ty jo. Snad tady budeš déle než 3 minuty, Kiaro. Jak se máš, ale potka, jak se máte vy, jak se máš ty, pišutko, povídej. Jak bylo ve škole, co? Máte už uzavřený známky? My ne. Oooo, neříkej to, prosím, jo. To v škole, ty vole. Máš toho deprese? Jo, strašný, ty vole. No, mám robotu. What the fuck? Kjaro, deď... What? Teď je 15, ne, tak chodí kam jako... brigádu, ne? Počkej, a co je dneska středa? Ne, počkej, čtvrtek vlastně. OK, no. Chodíš po škole na robotu, jo? Na robotu. Na roboty, jo. Jo, no, to je v 15. století, ty vole. Víš co, jak vždycky byla robota.
Ani nevím, jestli se za robotu dávali prachy. Já se mám dobře, to jsem rád, Pišutko, to jsem rád, když tak si můžeš zahrát s náma. Když budeš chtít. Kámo, ty vole, až se připojí už, tohle je nuda, čekání v tom lobby. To je 30 hráčů, chvíli začne. Sipson, prosím, pojď se mnou, hele, už jsem s Lukášem, takže... Jdu, kámo. Ale ještě uvidíme, jak tě zabijem. Ne, dobrý. Já jsem mu to... Lol. Robota jako upratování je. To je asi uklízení, ne? Jo, jako upratování je, že je asi uklízení, ne? No, upratování je uklízení, ne? Ty vole, proč mě tady posílají? Toto. Ne, sry, já za hodinu jdu pryč. Aha, dobrá. Pohodě. A kam pak jdeš, Pišutko? Kam pak jdeš? Na doučování? Nebo za kamarádama? Na doučování bych měl jít asi já, no. Na jaký nástroj? Pišutka? No. Počkej, teď si nejsem jistý, ale Pišutka myslím hraje na Ságo. Ságo, jo. Saxofon. Joha. Ježiš, no, na zkoušky. Na zkoušky, jo? No počkej, zkoušky. Myslíš jako... Hudební zkoušky, či? Jak to myslíš? Já už jsem to zapomněl, omlouvám se. Kolik je tu lidí? 36. Hele, už to jde asi. Jo, už 9, 8, yes. 7. Na hudební. Aha, tak to ti držím palce, Pišutko, já myslím, že to zvládneš, hudební nauka není tak těžká, nebo tak. A potom to Ságo, že jo, to zvládneš. Ona cituje Pišutka CZ, mám 113. Co ti myslíš, že ne? Čau, CSGO Martina, čau, zdravím tě na streamu, jsme rád, že jsi přišel, už mi se dobře bavit, kámo. Hele, tady by mohly padat jabka, no kapa. Tam vidím nějakou dísnu pěknou, na co, než podívat. Hele, jabko, mám dvě jabka, kámo. Z jednoho stromu. Tři jabka! What? Jo. No kapa, kámo. Nahoru jsem možná měla 16 a narodky a byla slova a stále je nemám. Upratanou lisbu a přes narodky něco stalo. Co pak se stalo přes narodky, kámo, Kiaro? Mám 4 jabka, kámo, kolik máš ty? Jedna. Fakt? Ale ty, mám tady pěknou džusnu. Nice, to je dobře. Ale máš super stream, Sips, hele, teď je to teprve na začátku. Až tady bude tisícovka, tak to bude super stream. Ale děkuju, Pišutko. Ale mě jabka nepadová, na to seru. Já už bych vykrapštěl do tý. Já mám 5 jablek už. Není čas ztrácet čas? 6 jablek. A vidíš. Mě to celkem padá tady, kámo, ty vole. Ale ještě když tak nějaký jídlo, kdybys to... Počkej, cože Kiaro jako fakt? To se přes narodky stal s 2 hvězdičky. Lol. 16, aha. OK. Dobře, tak jo. Tvůj stream mě hodně uklidňuje. Tak to je super, hele Pišutka, já si myslím, že to zvládneš úplně v pohodě, jakože. 7 jablek. Co, tolik jablek jsem tu nikdy neměl, kámo. Je tam něco? To jo, je to tady velký, kámo. Nice. Já ještě budu sbírat jabka, aby jsme jich měli dost. V sobotu možná 4, jo, 5 hodinový nebo 4 hodinový stream, OK, tak se přijdu mknout, klidně si jízgu, Martine. Tak jo, já už na to kašlu, mám 5 jablek, teda 7 jablek. Ježišmarja, tady uhlí samý dva, to si děláš sraně. Ale to je dobrý, turčky mi musíš dát potom. Já zabiju ještě nějaký prasátka, aby jsem měl nějaký žrádlo. Ještě je tady kuře, nice. A chce to luk, kámo, potřebuju luk. Oh, diamanty! Yes. Ok, omlouvám se, sem zpátky. Mám diamond. Nice, dobře, ty tak rychle. Tak tohle by mohly být dobrý uhácečka, kámo. What, co pak?
Ani jsem nevěděl, jak se to stalo. Nevadí, Kero. Ani nevěděl, jak se to stalo. Aha, no tak se to nestalo. Počkej, kde jsi? Ty jsi někde pode mnou? To známe to. Je to kde je ten vstup do ty díry? Ty to tam vidíš, ne? Ten co? Nevidím právě. Tam jak jsme těžili ty jabka. No já vím, ale tady ta díra jo, já vidím tvojí jmenovku, ale nevím, kde jsi tady do ní vlez. To je divný. Já se zkusím k tobě prokopat. Hele, tady je ne, není. Kámo, kudy jsi tam vlez, ty vole. Jsi šulínek. Tam je další jmenovka, kámo, to je problém, jakože. No počkej, neříkej, že jsi to ty tam dole. Ale rychle už nikam zalez. Už lezu, ale nevím, jestli jsi to ty, nebo ne. What? Já fakt nevím, kde seš, kámo. Protože tady jsou dva lidi, já nevím, jaký... Fakeman, tady seš, okej. Okay. Nice. Zdravím, Evule, čau, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi přišla a doufám, že se tady budeš bavit. Ale redstone nemá vůbec cenu těžit, jo? A jo, má, hele, já beru zlato, jo, já mám 7 jablek, já potřebuji víc než ty. Já jsem se že to je někdo cizí tady, ty jo. Když tam je někdo cizí, kámo. No kapa, tam kámo, je někdo cizí. Tady je spousta železa a zlato, tam jsou diamanty, pro ně běžím rychle, než najde tam ten týpek. Hele, beze srandy tady je, ale tady jsou cizí lidi. Hodně jich tady je. Jo. Nebo aspoň jeden jsem tam viděl. Zdravíčko, čau Otane, čau, zdravím tě na stream, kámo. Jsem rád, že jsi přišel, doufám, že se tady budeš bavit, kámo. Ondra Sekanina, WTF? Ahoj Ondro, ahoj. Ty jsi tady senovej, viď? Tak tě tady vítám, kámo. Doufám, že se tady budeš bavit, když tak pověs, jak se máš, kámo, povídej. Neboj, bavit se budu, OK, v pohodě, vole, v pohodě. Klidně se, baf. Nazdar, další diamanty. Fakt? To já mám hodně zlata, já budu sbírat spíš zlato, abychom měli prostě... Jablíčka, no. Kámo, nade mnou někdo je. To je nějaký Miroman, to není od nás, kámo, ajaj. Zdarec, Tobiáši, čau, kámo, zdravím tě na streamu. Jsem rád, že jsi přišel a doufám, že se tady budeš bavit, kámo. Kámo, ty jsi úplně zdrhnul. A já potřebuji jít za tebou, než začne PvP. Ale, no to začneš za dlouho, ale já to tady prostě probíhám a potřebuji něco nejvíc diamantů. To je mi jedno. Zdarec, na jakém serveru hrajete? SGčka, kámo. Hned jak to půjde, tak se vrhnem na to. Tak se vrhnem na ten server. Ne, tak půjde. Je, nazdar, další diamanty. Já toho týpka tady zkusím zdržet, to je hrozný sráč. Já se ho bojím docela. Pak, hele, kámo, Fakemane, kde seš, zase Fakemane. Nezdržuji nikoho. Tady seš, kámo. Mám ještě 7 minut, bože, rychle jdi někam těšit, musím najít toho co nejvíc. Já musím jít za tebou, protože ten týpek mě sleduje. No tak nechoď za mnou, ne? To je nápad. Ale jo. Ondra Sekanina, co pak je? Já jenom, že znám stejný kulka s příjmením Sekanina, chápeš, tak mi to přišlo takový divný. Vítám tě tady každopádně. Jsem si konečně dal novou profilovku, fakt, se mrknu. Já ji takhle nevidím, jakože vidím ji, ale je malá strašně. Ale nějaký lapis je tady, OK. Sips nevidíš, všichni moderátoři jsou ve škole, nechtěl bych. No nevadí. Já myslím, že vy zlobit nebudete, ne? Hele, tam jsem viděl, hele, neproskoumanou část, nice. Tady mohly být nějaký dia. Diamantíky, pojďte ke mně, prosím. Ne, tady nic není, do hajzlu. No jo, ne. Ale budeme, no to doufám, že budete hodný, Zendrale. Hele, tady ještě někde něco vede. Aha, ok, tak nevede. Ondra Sekanina, co pak je? Zlato, nice. Ježišmarja, jsem tady propad teď. Ty mi uděláš armor, že jo? Kulíšku. Jo. Kámo, tady už nic není, tady to všechno prozkoumaný. Já nám zařídím jídlo. Zase jste na serveru? Nejsme, nejde se nám tam připojit. Takže jsme teďko na SGčkách. A až to bude zprovoznit, tak půjdeme zase zpátky na ten server. Sipson noob, ptačí brečí, my jsme hodní. Ale máš jídlo, jen taková otázka. Mám jídlo. Ale pojď za mnou, jdem ven. Já nevím, kde seš, kámo. Máš dia? Jo, mám 19 dia. Já mám 15 zlata. Ok, tak kde seš, kámo? Tady venku. Kámo, ten debil mě chce zabít lávou. To nenechne, ty vole. What? Kámo, co to má bejt, ty vole, to je kripl zasranej. Já musím pryč. Jo, UHCčka hrajem, UHCčka.
Počkej, za mnou, já tady to jsem napojil. Dobrý, on už je pryč, kokos. Pojď vole z ty díry. A vidím ještě zlato. Půjde to pak 3v2? 3v3 myslíš, ne? Možná jo. Uvidíme, jestli nepůjde ten server, uvidíme, kámo. Já nevím, kde seš, kámo. Jsem vyšel ven. OK, ty seš někde úplně na druhé straně než já? Ajaj. Hele, tak já taky vylezu ven, jo? Pak se najdeme pomocí kompasu. Fuj. Alergie zasraná, ty vole. Umřu. Wow, 17 lidí, všichni vás tady zdravím, jsem rád, že jste přišli. Doufám, že se tady to bude bavit další. Pokud nemáte odběr nebo like, určitě ho tam hoďte, pokud se vám stream líbí. A včera jsme chyběli 2 lidi do tisícovky, teď 12, docela škoda. No jo, no, nevadí. A myslím, že to jednou to tam padne, určitě. Ježíš, co já tady ničím, vole, já jsem kokos. A jak se máš, hele, na pohodku, Evule, jak se máš ty, povídej. Čau, Filipe, Alexi, čau, zdravím tě na streamu. Jsi ps, na kolik tě je, mi 17. Taky se Alexi, jestli jo, tak na co, hele, na pil, na prach, na roztoče, na všechno, co existuje, pane bože. Úplně to nesnáším, tu svoji alergii. Blbá alergie, taky mě sere, jo, začala sezóna, no, tak. Jinak to nejde, no. Ale kde seš, kámo? Já jsem běžel pořád dál, podle kompasu mi najdeš. Jo, protože tady jsou nějaký lidi už. No běž prostě pořád za kompasem. Běž za nosem. Tak. Ježišmarja, jsem tady teď úplně vysnul čas, ty vole. Už jdu za tebou, Mafia 2 mi nejde na streamu, takže tak. Jde to. Tak to jsem rád, doufám, že se to zlepší. Díky tomuto streamu, Evole. To něco bylo, další džuzna. Lol, na streamu mluvíš jako 19. Jako myslíš 19-letej? Já tě zkusím najít, kámo, ale nějak nevím, kde seš. Cože? Máš džuznu? Jo, a chci diamanty, ty další. Musím, ahojky, okej, okay, mě se Kiaro, papa. Nazdar. Pokud půjdete 3v3, můžu být s váma v týmu? Jo, klidně, sesíku. Jestli teda půjdem, uvidíme. Jo, okej. Okay. Nebudou diamanty, dobrý. Už se začínám přibližovat k tobě asi. A nebo asi ne. Jsem teď v jeskyni, jo. Díky, pohodě kámo. V jeskyni seš, jo. On tady zlato, ne on tady diamanty. Zdraví, jo, ahoj králi rohlíku, kámo, čau. Jdeme tě tady na streamu. Jsem rád, že jsi přišel, že se budeš bavit, kámo. Já napil na jabka, jo. Jo, vlastně já taky, kámo, nebo ne, kámo, pišutko. Mě vždycky, když sežerou jabko, tak mi otočou dásně, to je úplně tak nepříjemný, ty vole, fuj. Že ty máš alergii na jabka. Jo. A takovou jako, není to úplně jako nějaká jako brutální reakce, že bych se začal dusit, nebo tak, chápeš. Ale vždycky mi potom natečou dásně a je to úplně nepříjemný. Je, diamanty konečně, ty vole. Jo, zlepší, no to doufám. Já ještě nemám ani jedny. Pokud půjdete 1v1, můžu s... My nepůjdeme 1v1, kámo, možná půjdeme ještě na ten server. Ty vole, já že to je nějaký bedrock nebo něco. Prý v pondělí, no zítra stream nebude, ve středu taky ne a ve čtvrtek taky ne. A stejně jedeš sérii. Jo, no teď streamujem každý den, dostal jsem takovou stream nemoc. Stream nemoc, Godriku, každopádně čau, tady na stream tě zdravím. Kámo, najdeš mě? Nenajdu. Jeskyni, jdič. Já jsem taky v nějaký jeskyni, no jsem tady, no doufej. No doufám, budu se tady snažit s fakemanem, aby to byl super stream. A pro vás hlavně. Dneska nějak brzy, ne? Bo to čus. Čau, Niky, čau. Jinak dneska jo, začínáme trošku brzo. Já musím dát nějaký dia, kámo. Dia! Ahoj. Tak ale já mám full dia equip a mám pro tebe asi ještě 15 diamantů, že jsem co. Lol, nice. Já mám taky nějaký dia teďkon. Mám 6 dia, kámo. Nic moc, no, ale mám aspoň něco. Ještě beru zlato, kámo, já beru hlavně zlato, protože máme hodně jablek. To se bude hodit. Super, už teď, jaj, to jsem rád. Děkuju, Evole. Co, teď jsem přišel, půjdeš na tvůj server? Jo, půjdem. Jenom dohrajem tady TSGčka, jestli už to jde. Můžete jít pak na Survival Games minihru? Hele, už asi nejspíš, fakt, tak brzo. Tak se pojď někde sejít, kámo. A tady jim tu vodu a... Ty vole, on mě to vyjde zase ven, to je na hovno tady to. Ale jsi tady ne? Jo, jsem. Kámo, ty nemáš žádný věci, rychle crafti, čum na mě.
Jo, ty jsi tady, lol. 9 dia. Dík, kámo, dík moc. Mám 15 dia. Když si uděláme takhle, ještě meč si udělám, takže já si udělám zbytek ne, asi ne, takhle. Ne, meč si nedělej. Proč ne? Protože jsem tě hodil, já jsem tě vykroštil už. Diamantovej? No. Vedle tebe. Fakt. Kde? Tak. Jo, mám ho, už mám ho, nice, okej. Okay. Dík. Přesto natáčíš, OBSko. Ale tak já si udělám ještě něco z diamantu, já si udělám kalhoty. To, brnko ne. No, já nemám full brnko, jo. Jo, aha, okej. Okay. Hele, a nemáš to? Co? Nemáš, ty jabka udělí zlatý, ale potřebuješ jenom se žít. Jo, okej. Okay. Mám jich 7, kámo. Ale nemám dost zlato, máš nějaký zlato? Zlato mám ještě na jedno jabko. Okej, já mám ještě na... Ještě mi jedno zbylo, kámo. Hlídám, nice. Jedno, 6 tablek, takže 3 a 3, pojď kámo, na. Vem si to, ty vole, 22 lidí, what? Všichni vás tady vítám, lidi, všichni vás tady vítám, jsem rád, že jste přišli. Počkej, já chci jedno, dej mi ještě jedno, ať je to 3 na 3. Luci Tolarová, děkuju moc za odběr, jsem rád, že jsi tady, že se, doufám, že se tady budeš bavit. Napište mi lidi, jak se máte, povídejte. What? 22 lidí, hustý, takhle na začátku. Počkej, na tady máš ještě 2, kámo. Dík. Hele, říkám, to... jdem asi. Jdeme. Kam chceš jít? Hele, já bych ještě šel hledat enchant table. Tohle bude hardcore, kámo, tohle bude hardcore. Já mám diamantový krumpáč a kde jsme našli jenom nějakou menší jeskyni. Okej. Okay. Ale kde jsou ty? Okej. Bambuča, když tak piš. Mně nefunguje tvůj server. Mně taky ne, protože jsme teď na SGčkách. Kuba Matez, děkuju moc za odběr, kámo, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit. Ahoj, Pája Matej, ahoj, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit. Ahoj, Lucy. Matej, ahoj, okej, okay, to jsem četl omg gadzkus, co to je? Já doufám, že ti zbyl ještě 2 diamanty. Pambruča, ještě 10 subsy, ano, Zendral, Rahor, čus, Lukasínko, čau, kámo. Gadzkus, aha, okej. Okay. Kámo, zbyly ti ještě 2 dia? Ne. Já si... Ach jo. A. Jsi nic neříkal, dokdy bude dneska stream? Hele, uvidíme. Když tak enchant, asi... Škoda. Cože? Lukasinko.cz, děkuju moc za odběr, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se tady budeš bavit, kámo, napiš mi, jak se máš, povídej. Cože? What? The Chip Studio TV, děkuju moc za odběr, jsem rád, že jsi tady a doufám, že se budeš bavit. Tady 28 lidí, nice, pojďte lidi. What? Pojďte, 30 lidí. To sdělněte kámošům a tady co nejvíc. What? Tyjo, dneska je nás tady nejvíc, jak... Tyjo, dneska dáme 30 lidí, ty vole, what? Ahoj Simpson, ahoj bandito, čau, kámo. Simpson, je tam dárek ode mě, okej, jsem rád, že tam je nějaký dárek, určitě se tam mrknem. Hnedka, jak to dohrajem. Jak jsi mě to nazval? Gadzkus. Promiň, já to nějak neumím přečíst to tvoje jméno, kámo, sorry. Ahoj si, jo, tak jsem chat, jsi psal od 1000 subs, můžeš mít youtubera, fakt, hustý. Ještě 8 odběrů, pojď, jo, no. Ještě 8 odběrů. Kde seš, kámo? Jo, ty máš full dia, děláš si serandu, já si taky. Ty bastardo. No, ale mohli jsi mít ještě enchant, škoda, to jsme našli ještě 2 dia víc, no. Ty bastardo, dej mi taky. Můžeš to napsat ještě milionkrát. Okej. Okay. A pak se podívej na můj barák, okej, mrknem se klidně na tvůj barák, kámo. Proto jsme na tom serveru takhle, proto jsme ho takhle zpřístupnili. Jinak ten server, který tam je napsaný v overlay, je server, který vytvořil náš tady moderátor Agronist. Ten tu asi teď není, teď se možná ještě šprtá ve škole. Ty jsi netrefil vodu, ne? Ne, já myslel, že tam... Já jsem šulin, ty vole. Jsem takový šulin. Čekaj, tak já sežeru jabko jedno aspoň. On je fakt slepý, kdo je slepý, copak? Ahoj Matěj, čau kámo, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi přišel. Gleny vole, děkuju moc za odběr, jsem rád, že jsi tady, doufám, že tady budeš bavit, kámo. Povídej, jak se máš. Nešprtá se, byl na serveru. Aha, okej, tak se tam určitě mrknem, na ten server už by měl asi fungovat. Čus, na jakém si serveru. Hele, teď jsme na SGčkách, gamerovo serveru a... potom se vrhnem na ten server, no, potom se tam vrhnem. Jinak Rosti asi taky nejspíš bude kupovat Warbandku, už to píšu po 6. Aha, okej. Tak si ho možná taky koupím, možná. Už jsem tě ztratil, kámo. Jo, tamhle, okej. Jsi šel tam tím směrem.
Ne, nikoho viděl teď. Ne, neutočte nikoho, kámo, nebo se jdu zabít. Půjde trvalé dva, hele, ne. Potom se vrhneme na ten server. Když tak si to můžete připojit a můžete si tam začít stavět nějaký barágoší. A girls. Počkej, kde seš, kámo? What? Říkám životné v chatu. Okej. Okay. Já si čím na zířek. Proč pak? Povídej, Pišutko. Já už nechci moc jako riskovat tady svoje životy. Já už nemám moc jablek. Mám jenom jedno. Jsi za mnou nebo? Kde seš? Počkej na mě když tak, prosím. Sipsne, na jaké hře hraješ? Jsi na Game Team nebo SGčka? Na SGčkách jsem, ale hned co dohrajem tady to, tak se vrhnem na... na co? Jo, na ten náš server, který je tam v overlay, nebo ne v overlay, na té obrazovce, to MS16, teďka je Korea. Ty už jsi tak slavný na YouTube, že i gamer by ale, mohl přijít na videa. Jo no. Fakt? Jo, kámo. What? Ale what? Jeden musí create, ale jeden musí create, jo? Hele, voda. Tady někdo vcípnul, kámo. Tady někdo vcípnul. Dreamix, to jsem nepřečet, sorry kámo, ale vítám tě tady na streamu, jsem rád, že jsi přišel a doufám, že se tady budeš bavit, kámo. Glenny TV, děkuju moc za odběr, kámo, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit, kámo, wow. Ty dneska to jede docela rychle, tyjo, nahoru. Soro je chlap a ty jsi holka, ho? Tom C Games 2, děkuju moc za odběr, kámo, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit, kámo. Povídej, jak se máš. Já zítra jdu do Chorvatska, ale nebudu moc sledovat tvoje streamy. Hele, v pohodě, užij si to v Chorvatsku, Pišotko. Chorvatsko je super. Vený, kámo. Já jsem byl vený. Kámo, mám sharpness, sharpness 2. Já mám taky sharpness 2, ty máš to. Nice. Ale uenchant, že jsi celý equip, co děláš? Co? Celý equip si enchantní. Fakt? No. Jak jako fakt? Aha, pardon, tak mě kraj. Myslíš, že jsi zvyklý z té 1.7, jak jsme tam enchantovali, tam se ještě... Jo no, ochrana 2, nice, tak ty mě tak nezabiju, kámo. Kámo, vypadám krutě, pak se podívej. Obrana proti ohni, no tak to je mi úplně hovno. Klidně mu vraz, to si osluží. Ještě 2 suby, sips, ne, ještě 5. Hele, je tu někdo, kámo, někde. Já se docela bojím, začínám. Nikoho nevidím. OK, ale nice, ještě... kámo, mám full enchantěný brnko, nice. Já jsem spokojený, tohle je fakt dobrý, kámo, teď jsme docela silný. Jsem tu, OK, Kiaro, ahoj. A do prdele, já jsem se hitnul o to. O kaktus. Zniž ten kaktus, je to svině. O, tamhle, týpek. Kde? Jdem na něj? Má fire. Au, já mám vodu, kámo. Sněs jabko, kámo. Ne. Já musím sníst jabko, kámo, nebo chcípnu. On má kámoši, on tam má dva kámoši, pojď ječi. Zdrej, okej. Okay. A já hořím, já jsem dead. Sejmuluj mě, asi tím. Asi jukem, no, mě sejmuluj. Ty jsi taky dead, no. Dobrý, no, ale jako celkem v pohodě, tady to. Hele, tak dám na ten server, kámo. Hele, tak se připojím na ten server, jo, na náš. Počkej, funguje, doufám. Jo, počkej, to je od 1.7, okej, hele, lidi, tak chviličku vydržte. My se teď připojíme na ten náš server, který je v overlay. Tak se tam můžete ještě připojit s náma, zahrát si s náma. Skyman.cz, čau kámo, čau, zdravím tě na streamu, server nefunguje. Jo, aha, já myslím, že funguje. Server ještě nefunguje, nějak mu to spadlo, napíšu ti až půjde. Hele, OK, děkuju moc, takže jdeme ještě teda na SGčka. Tak to jsem nečekal, no. Tomásek 1553, děkuju moc kámo, děkuju moc za odběr, doufám, že se tady budeš bavit. Fakt? Jo. Hovno, nice, lidi, vy jste úplně boží, děkuju moc. Hele, já se teď připojím na ty SGčka zase. Okej. Okay. Dej, napište, na co máte chuť, co byste mohli zahrát, co vás baví. Skyman.cz, děkuju moc za odběr kámo, seš super. Všechny vás tady vítám, doufám, že se tady budete bavit, můj server. Gamer je tady. Doufám, že je to fake, jinak se poseru. Ach jo. Super, bude server, jo, hele, bude server, ale až potom, až to půjde. 300 sub s vícou video, děkuju moc za odběr, kámo, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit. Jop. A pojďte lidi like, to. Pojďte na ty lajčíky. Fake, aha, okej, okay. Tak nevadí. Ještě, kámo, 999 subů. Oh my god!
Já jsem zapomněl koupit ty Steam klíče, takže sakryš. Čau, čau Jirko, čau čau kámo, zdravím tě na streamu, je to jen fajfka v chatu a gamer má gamer. Okej, okej, nice, okej. Tak už to aspoň poznám. Kolik tě je? 17 kámo, 17 teda, ne kámo, Lucy. Ahoj, ahoj Jirko kámo. Na serveru. Jsme na tom, na SGčkách. Nemám tu pravýho gamera, bohužel. Hele, pojď na lobby 1 a sejdem se, hele pojďte lidi, na lobby 1 a sejdem se u YouTube buttonu, který je hned naproti spavnu. Jeden sup, jo, no, zbývá jeden sup do tisíci lidi. Zníš navíc, fakt, jo. Tak to mi přidáváš věk, jo. Sorry, prank. Jakub Slimák, okej, okay, kamo je to tam? Oh my god, kamo, máme tam tisícovku. Jo, tisíc. No ty krávo. A překrývá se ti to v tom. Já už jsem to předělal. Děkuju moc, ježiš. My dneska trháme rekordy, pane bože. Lidi, já nevím, jak mám teď reagovat, tohle jsem nečekal. 31 wow. Lidí. What? Vítejte všichni na streamu. What? Zahrát na SGčka a budeme moc rádi za odměnu. 31 lidí, what the fuck lidi, všichni vás tady vítám lidi. Oh my god, já to ani nestíhám číst, vy tam píšete, ty, vy tam jedete. Gratuluju tisíc sub, ziku moc. Jste neskutečný lidi, hele, ještě večer možná, no večer určitě bude stream, protože jsme to dali. 33 lidí, what? Všichni vás tady vítám lidi, všichni vás tady vítám, jsem rád, že jste přišli, už mi se budete bavit. Když tak večer bude ještě stream a uděláme nějakou soutěž. A těšte se o Steam klíče. Speciál. To teda, protože tisíc... What? Jste neskutečný, oh my god! Simpson si nej, děkuju. To jsem dal já. Gratuluji tisíc sub, děkuju moc lidi, děkuju moc, jste fakt super, jste neskutečný. Kane28CZ, děkuju ti moc za odběr, kámo, děkuju ti moc za odběr, jsem rád, že se teda doufám, že se budeš bavit. Když tak, hele, pojďte na SGčka, lobby 1. A tady u YouTube buttonu se můžeme sejít všichni a můžeme si zahrát společně jakoukoliv minihru, kterou budete chtít, je mi to jedno. Ježišmarjo, máme to tam, kámo. Když se budeš snažit a dál nechodit do školy, tak budeš mít určitě víc, že ti to jakovku. Tých metře. Ach jo. Kámo, na server MC Flex Games za od 500 odběratelů máš youtubera, okej. Já chodit budu i dál. Dobrý stream a Gatsgus je tu. Kde je ten Gatsgus? Já se na to pak podívám. Čau kokotko. Hele, okej, kámo, tobě to mažu. Nadávat nebudeš, okej. Okay. Tady nemá žádného moderátora, jo? Jo, nemám, no, není tam teď asi nikdo. Když tak sipsne, teď zaspívej. Ne, nebudu teď zpívat. Gatsgus. Gatsgus, co to je za nick? Ach jo, to je stejný jako Sipson. Já nemůžu na SG, je, to nevadí, to nevadí. Tak kde může co hrát, ne? Jsme tady 4, tak můžu... Nejde. 4 jsme tady, jo. OK, tak hele, tak jde mě co hrát. Kámo, ještě jednou a vyhodím tě. Hele, tak já vám teď někomu dám moderátora, dám ti ho třeba tobě. Tobě ho dám. Já ho zablokoval, sakra, kámo, sorry, já jsem tě asi zablokoval, nevím, jak tě mám odblokovat. Počkat. Dočasně uživatel zablokovat. Sesiku, oh my god, promiň kámo, já jsem tě nechtěl zablokovat. Já jsem ti chtěl dát moderátora. Já nevím, jak tohle teď odblokovat, sakra, kámo, promiň. Hele, ještě tobě, hele, Matěj Drož, kámo, ty seš tady strašně dlouho. Ježíš Maria, já to nestíhám, já nevím ani někoho nakliknout teďko. Ježíš, dej mi moda a já ho odbloknu. Hele, okej, okay, tak já dám tobě pišutko moda. Přidat moderátora, tak hele, když tak to potom ještě nějak pročistím ty moderátory, dneska je to dočasně, protože tady není nikdo z moderátorů. Takže tak, hej, od 1000 subs máš na CS3 Call Studios EU youtubera, hele, tak to se tam podíváme. Čau Naruto, čau kámo. Ondra Čech, čau, zdravím vás tady lidi, zdravím vás tady, jsem rád, že jste přišli, my se budete bavit. Hele, co dáme za minihru, kámo? Bad Warsy asi ne. Bad Warsy? Fakt Bad Warsy? Určitě? Jo. Okej. Okay. Tak jdem na Bad Wars, hele něco co, pojďte na Bad Wars 111.
To by mohlo, to se můžete určitě připojit i vy, můžeme si zahrát všichni společně. Hele, pojď na do Red Team, jo, přesně. Protože, vole, červená je barva mýho kanálu. Podívej se, je to božský TSK, vlastní to Mentris, jestli ho znáš, neznám ho. Ale mrknem se tam, protože to je dobrý, jestli bychom mohli mít jako nějaký práva na tom TSK. Nebo YouTuber nebo něco takovýho. Už ho můžeš vzít, už jsem ho odblokovala, ok, díky moc. Hele, a když bude někdo nadávat, Pišutko, tak ho normálně zablokuj, nebo mu smaž ty zprávy. A tak, ok. Zdar, už máš asi 5 streamů s názvem Hype 1000 subs, dobrý, že konečně máš 1000 subs. Jo, no. To trvalo, ale jako dali jsme to všichni takhle společně. Ale lidi, pokud chcete chodit na streamy pravidelně, tak o tom budu dávat vědět na Facebookové stránce, která je v overlay, tak to když tak lajkujete. Pokud se ti streamy líbí, zanech like a odběr, přesně tak, Leny, přesně tak. Pokud se vám stream líbí, zanechte like, lidi. Dáš mi teda moda? Hele, už tam máme moderátor, takže už je to hlídaný ten čet, takže v pohodě. Byla jsem teď zkušebák a budu mít možná helpera, takže vím. OK. Lucy, dobře. Jestli chceš, taky mi toho moda můžeš vzít, hele, teď zatím ne. Kámo, máš to k zlu tabulku v pravom role? 1001 z 1000, no jo, to je pravda, no, to potom opravím, já to nemám to. Ale kámo, já tě blokuju. Mirku, na tebe kašlu, protože tohle mě docela už štve, jak tady furt nadáváš. Tobias, čau, kámo, čau, kolik lidem teďka dal moda, asi dvou. Chceš moje tel číslo, hele, ne, napiš sem určitě svoje telefonní číslo, kámo. Subgoal. Předělej ten subgoal, předělej ho na, nevím. Já nevím, jak se to dělá. Subgoal. Já mám takovou tu klasiku, víš co? Já stejně Marta nikdy mít nebudu. Hele, CSGO Martina, tak já tě tam šoupnu, protože mám teď dobrou náladu. Dali jsme tam 1000, tak budu šoupat moderátory. Prostě, jak to půjde. Jak se máš, Fíkmene, povídá Niky. Jo, paráda. Co to je za mapu tohle, ty vole? To je nějaký Star Wars, ne, vole? What? Konečně, mě taky. Jsem chorý, dost blbě, musím ležet. Tobě asi, jou, to ti nepřeju, kámo, uzdrav se co nejdřív. Nedávej ty, jinak dostaneš. Mod? Hele, moderátor už nedávám, už tady máme dost moderátorů asi dva. Hele, Sesiku, ty se tady mě říkáš strašně dlouho, takže ti ho tam dám. Šoupat moderátory. To víš? Šoupat moderátory. Ne, já jsem dopřít na kanál, sakra. Přidat moderátora, tak. Já hrubý, prosím moda, hele, už asi nebudu dávat moderátor, když tady je fakt dost, to už by byl pak jenom ten modrý chat, víš jak. to nebolí na tebe, ok. Pardon. A já nemůžu možná příště. Dobrá, Burčo. Můžeme třeba střídat ty moderátory, jako pokud se ti stream líbí, zanech like, odběr, přesně tak lidi, přesně tak, pokud se vám to líbí tady to, tak zanechte like, nebo odběr. A určitě budu rád, když budete chodit na nějaký ty streamy víckrát. Budeme streamovat teď hodně často. Snad. Prostě podle toho, jak to půjde. Naruto.cz, děkuji ti moc za odběr, kámo, děkuji ti moc za odběr. Jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit nadále. Má sdílený stream, děkuju lidi, děkuju za sdílení, budu moc rád. Jakmile se dostane mezi co nejvíc lidí, tak to bude super. Úplně nejhorší, když člověk dostane moda a všichni o ní prosí. Jo no. To je takový blbý, no. Čečo, Kolmínková je super, děkuju. Čau, kámo, zdravím tě tady na streamu. Jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit, kámo, napiš mi, jak se máš. Všichni chtějí moda, tak mi ho můžeš vzít, jo, mně je to jedno. Hele, jestli budeš jít a chat, Pišutko, tak ti ho nebudu brát. Dneska, i keby jsem na to se tak odmenia vela nepočuje, lebo má bolí hrdlo, aha, okej. Okay. Kolminovka je super, děkuju moc za odběr, jsem rád, že jsi tady a že se budeš, doufám, že se budeš bavit, tak. No, Mrok jsem Dlakin, ahoj. Všichni vás tu vítám. Hele, tak já změním ten subgo, mě se to fakt nelíbí, no. To se ti nelíbí? To 1003 z 1000. Počkat, já to tam změním, dáme to na 1200. A nebo to mám dát na Fera 2000. Dáme tam 1200. To stačí teď bohatě. Kámo, se k nám žlutý, já jsem na serii. Shot, zdravím kámo, čau, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit. Už aby si natočil speciál za 1000, už ho připravuješ, ale budeme ho točit, neboj se. Aha, ok, tak čus, ok, mě se gamerem, čau.
si myslím, mám dát pryč fake gamera? Nemusíš, nemusíš, já myslím, že to, že je někdo fakeovník, tak neznamená, že pardon, že je jako nějaký nedivák nebo tak. Spíš dávej ty, co jakože, spíš dávej pryč ty, který nedávají a tak, chápeš? Ty, kteří prošou pravidla. 32 lidi, všem vás tady vítám. Streamujeme 39 minut a už prostě, už tady děláme rekordy, wow. Každý divák se počítá, přesně tak lidi, přesně tak. A nula dislike, what? Jak se máš, že úplně super, Šota, jak se máš ty, povídej, kámo. Plus, ploť Minecraft, aha, okej. Okay. Tam nepůjdem, hele, my až budeme moc, tak půjdeme na ten server MS16 Korea.com. Niky, slenem si na FB. Jo, ty tam rozjítě jiný levely. Hele, já bych tady mohl zkusit něco hrát, abyste se nenudil úplně. Já tady furt kecám. Já bych chat lídal, budu to skoro vždycky, okej, Mamburčo, máš tam moderátora. Dneska mám fakt dobrou náladu, ale hele, po streamu to nějak pročistím. A s hlavníma moderátorama to nějak potom dořeším, jestli tam někoho budou chtít jako nechat nebo tak. Ale dneska vám to všem dám, dneska vám to všem šoupnu. Mám dobrou náladu. Sipsusene, já teď asi nahypovanej, co no to teda, já jsem fakt nečekal, že jako během 40 minut dáme těch 1000 subů. To bude velmi rychlo, to nevěnuje za 20 minut, jo no. Super stream, ale věnuj se více hře než chatu, OK. Budu se snažit, ale to asi nepůjde, protože já streamu hlavně kvůli tomu chatu, že hlavně kvůli vám. Čauko, čau Tentile, čau. Danke schön, pohodě. Co, killere, čau kámo, zdravím tě na streamu. Tak jdem hlídat, jo, hlídejte chat. Hraješ League of Legends, kámo. Já nevím, co ti k tomu mám říct. Je to lolko, já nevím, jak jsem ho začal hrát, tak jsem ho přestal hrát, takže asi tak, no. Chceš nevím, to jsou serveru YouTuber, ale my si zkusíme na nějakém serveru na TSku to připojit a bude to. To leží TS, když se lolko hraješ, ne? Okej, okay. Sips, nemáš super streamy, ale tvůj přístup se mi nelíbí, teď vyloženě rozhožme na to, tě můžeš dát moda někomu, kdo ti to třeba bude tak ti tu dělat bordel, ale já myslím, že ne. A pokud tady někdo bude bordel, tak ho prostě zabanuju, že jo, takže tak. Ale tak když teď můžu dát moderátora udělat třeba někým někomu radost, i když je to prostě chápeš, tak... Proč ne? Jenom teda banovat na 300 sekund za nadávky, jojo. Kákáku, čau kámo, zdravím tě na streamu. TGVO, tebe taky zdravím na FB, teda na FB. Já jsem přečet dvě zprávy najednou. Tebe tady taky zdravím, kámo. Dej Fikmanovi, všichni ví, jaký má FB. Jo, díky Fikmanovi. Všichni ví, jaký mám FB. To je pravda. Ty to užij. Fikman porušil tady to. Kámo, dej do subgoalu milion. To neběhne velmi rychlo za 20 minut. Jasně. Jasně. Dáš moda plus, ale už ne. Všich máme tady dost. A dokde budeš hrát? Ale uvidíme, jak budeme hrát. Dlouho dneska. Ale dneska bych to chtěl dát trošku deal. A když tak bude potom stream ještě večer, kde uděláme soutěž o Steam klíče. Ne, nebudou ho mít na pořád, já to potom ještě dořeším, já to ještě nějak pořeším potom s hlavníma moderátorama, jako koho tam budou chtít, protože moderátoři jakože, sice je to na mě, ale už mám prostě moderátory, který tomuhle serveru patří, takže tak. Mám pro tebe goldy, čekej u bronzu, aha, okej, okay, tak mi, nebo ne, já si teď moc té hře nevěnuju, že jo, takže tak. Jo, náhodné hry, že? Jaký náhodný hry? Petr Stein, jo, Steiner, okej, okay, Steiner, budu hádat asi. Kámo, vítám tě tady na streamu, děkuji ti za odběr a doufám, že se tady budeš bavit nadále. Lukášek by byl rád, kdyby všem by řekl, jaký má FB. Ne, Lukáš, neříkej Lukášova FB, prosím. Lukáš by nebyl rád, kdyby bylo zničeno jeho soukromí. Tak mě to je jedno, když se tady odhalíme, že jo. Speciálu. Jinak přijový hezký víkend to all. Okej, okay. Šote, tobě taky. Já jsem to řekl dvou lidem. Jako chyba Flowio, že to všude roztrubuje všechno. Nebo ty fotky, tyvo, to mi taky naštvalo. Jo, tyvo, hlídejte si Flowio, tyvo, ten jak utržený to řeší. Hej, když tak lidi, kdybych vám nepřečet nějakou zprávu, tak to tam když tak napište dvakrát, jo? Kuk, odběr, děkuju moc za odběr. Doufám, že se budeš bavit na tomto kanále i na tomto stream. A dopr, to je šulin. To náhodou jsem jediný jako jediný na seznamu moderátorů. Ale ne, to není pravda ten Tyle, já jsem tě tam teď dělal nově, takže ti tam asi napíšu dvakrát. Bože, mi tam 20 minut už řeší moderátory jenom, Tyle. Jo, moderátory prostě já nevím. To není zase tak důležitý. Sdíleno, děkuju moc, Lucy, děkuju moc za sdílení.
Samozřejmě za sdílení budu moc rád. Ty Steam klíče jsou random, že? Nebo ne? Hele jo, budou to asi random Steam klíče, nebudem to nějak řešit, prostě. Vím, že tam padají většinou shity, ale tak nevadí. Já myslím, že... Počkat, že to snad nevadí, ne? Jakože občas tam padne něco dobrýho. Nahodím ti odběr až... Šote, kamo, tak děkuju moc za odběr, doufám, že se tady budeš bavit i nadále. Když tak mi napiš, jak se máš, kámo, i když ty už jsi tady asi dál, viď? Teda díl. Friček, děkuju moc za odběr, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit, kámo. Kámo, dej 2 miliony do toho subgoulu, to bude ještě rychlejší. Ne, to nebude rychlejší. Ještě jeden gol v CSGO. Ještě Easy Gold 1 v CSGO. Jo, ha, tak to jsi dobrý, kámo, GG. Já jsem gold 2. Já jsem úplně noob v tom CSGO. Ty, ale já nevím, co se mám věnovat dřív, ty jo, jestli chatu nebo hře, já se té hře vůbec se nevěnuju. Když takhle děješ, řeknu to ještě jednou, kdybych vám nepřečet nějakou zprávu, tak mi určitě napište. Tak bote.cz, děkuju ti moc za odběr, jsem rád, že jsi tady a doufám, že se budeš bavit. Pokud můžete, tak tenhle ten stream klidně sdílejte, byl bych za to moc rád, kdybyste je takhle podpořili. Můžu vidět, kolik je, já typuju tak 16-17, ale jo, je mi 17. Niky, je mu 17, jo, Niky mě už zná nějakou další dobu. Hlavně to zpráva na Facebooku, viď, Niky, ty jo. To přiznání. To je dobrý. Ondřej Vacek, čau kámo, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit, kámo. Bude CSGO stream, až budu mít lepší prostředky, teď asi těžko, protože to můj kombiko, že fakt nedává. Reduxi, kámo, děkuju za odběr, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit, kámo, napiš, jak se máš, povídej. Já za 21 budu muset jít, hele, Pišutku, já ti přeju ti hodně štěstí na těch zkouškách, já myslím, že to zvládneš úplně v pohodě. A budu rád, když přijdeš večer na stream. Budu týmovat, OK, Filip.cz, čau kámo, zhraně tě na streamu. Hele, tak co? Jak to jde, Lukáši, tady, já moc se nevěnuju hře. Vydám goldy na vidu, no. Řekni nám něco zajímavého, já tady furt kecám a nenechám tě ani promluvit, jo, to musí být pro tebe asi utrpení, co? Ne, tak já poslouchám, že... No jasně, ale poslouchat ty moje keci, jako není asi nic dobrýho. Ne, tak jako to se nejde věnovat už, tak když tam máš 30 lidí chatu, ještě ty vole. Ale chápeš, prostě 1000 odběratelů, ty vole. Já z toho nemůžu. Kašlete na moji gramatiku. Jo, kašlete na gramatiku, tady je hlavně, že se dorozumíme. Ty jo, už to, ten chat už jde strašně rychle, pane bože, já to fakt nestíhám. Prostě je tady, fakt, tak tě tady zdravím, prostě kámo, čau. By the way, ten týpek, jak jsem, tam s tebou nejde slyšet. Nejde slyšet, ten jak je to, Lukáši, ty prý nejde slyšet. Je to možný. Počkej, tak já tam trošku zvýším zvuk plochy a tebe dám víc na hlas. Já nějak huhňám, já nemluvím nějak na hlas. Počkej, change volume, já ti dám víc nahlas, kámo. Jsi tam už na 18 decibelů, takže snad bude Lukáš slyšet víc. já jsem Eagle Master v CSGO, tak to jsi dobrý, kámo. O, dobré. Já jsem byl MGčko maximálně, já jsem ráda, že jsem zvedla přijímačky. Tak to jsi šikovná, Lucy, kam pak si je dala. Nevím, jak bys četl chat, kdyby tu bylo 200 lidí, no tak to už bych asi fakt nestíhal, jakože. Lukášek, zvěřena, děkuji ti moc za odběr, jsem rád, že jsi tady, že se budeš bavit, co pak? Dobrý příjmení. Zvěřena. Zvěřinec. Všichni kouřili za školou, a pak dostali na holou. To byl Simpsonek. Aha, musím kočit, jdu na stream. No počkat, já jsem to nestihl přečíst, kámo, sorry. Nebo 1000 je u gamera a spol. OK. On bohu, napíšu zprávu, tak mě Simpson ignoruje a o to zprávu ignoruje. Ježíš, sorry kámo. Já to fakt nestíhám, ten chat, teď to lítá úplně nehorázně moc. Kámo, už máme 1009 odběrů. What? 30 lajčíků tam ale je, ne? Aby se mohli ty lajčíky. Jo, lidi, pokud nemáte like, tak ho tam určitě šupněte. Pokud se vám stream líbí, je to taková odměna pro mě, i když jako už je pro mě odměna, že už tady jste, chápete? Už vím, proč nechceš zpívat, no to chápu, no. Dnes mám konečně internet po 2 měsících. Jo, oh, good luck, kámo, konečně máš internet. Teď tě tady vítám. Do kolika bude stream? Hele, dneska možná asi do tří, to uděláme nějaký větší hype možná. Do tří, hele, dáme to tak do 4 možná a potom bude ještě večer stream. Měl by si změnit IP na té náhledovce. OK. Trivis Vodňany, jestli znáš. Trivis Vodňany.
Na co jsem se ptal? Já už jsem zapomněl, co jsem se ptal, to se omlouvám. Jak stoupají ty odběratele, to je úplně nehorázný, jak stoupají. No nic, jdu papa. Ok, měj se, vole, měj se, děkuju, že jsi tady byla. A doufám, že tě tady večer uvidím. Zarec. Sipse, tak ten čas pomal, tu je zas moderátoru, no přece slavíme tisíc, jinak zdravím, Sipse. Čau, Rostě. Je to moc moderátor, musím to potom nějak pročistit, ale mám dobrou náladu teďka, takže prostě jsem to šoupnul každému, kdo to chtěl. Čučurietka, čau, pole se říkej mi Alexa. Ahoj Čučurietko, vítám tě tady. Ale já ti budu říkat Borůvku, protože mě neumím říkat Čučurietka. Fuj, Gwent. Gwent? Teď to je dobrá hra, to je ta karetní hra, ne? Proč nejde tvůj server? Nevím, proč nejde, nevím. Agronis to asi nějak opravuje, nebo něco s tím něco dělá, nevím. Chceš krále číslo? Nechcu. Mám 3 zlata, kámo, kde seš? Já mám 10 zlata, jsem na medu teď, sbírám. Já mám 3 zlata, tak pojď, já ti dám. Čučerétka, děkuji moc za odběr, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit, napiš mi, jak se máš. Ahoj, tady je lidi, čau Flovi. Tady máš zlato. On mi hodil houby. Jo, to je lucky block, hovno, já mám lucky block. Co se bude hrát večer, hele, budeme hrát, no, já nevím. Oh, legendary. Kámo, já mám legendary sword. Tady máš sasiku. Oh my god, mě padl legendary sword. První lucky block, který jsem otevřel a padnul legendary sword, lol. Ty vole. Co si myslíš na mojí grafiku na mém channelu? Já se pak mrknu, šote, já teď nějak nemám moc času. Zavolej mi, proč pak? Sips, nemám dojem, že dneska se upovídáš, no asi jo, no ty vole, já to nějak, tyjo, 30 lidí úplně rekordujem dneska, jsme tam měli nejvíce 35 lidí, ty jo. By bylo hustý, kdybychom dali těch 40. On je ten stream asi nějaký viditelný, nebo něco takového. Ty vole, tady je moderátor, stačí, kolik jsme se domluvili, ne, Kubi? Já vím. Dneska mám ale dobrou náladu, tak jsem to šoupnul každému, kdo to chtěl. Takže tak, no. Sice to nedává smysl, ale pak to. Pak to tam nějak pročistíme, no. Já vám chci dneska plnit vaše sny, víš? Protože vy jste mi splnili ten můj. Oh, tak to doměl hloubku, ale to uznejte. To bylo fakt strašný tohle, co jsem řekl. Jsi za všechny nejlepší, děkuju Pišutko, děkuju, že si to myslíš. To byste nejlepší. Chci si tě uložit. Aha, okej. A dopr, kámo, já jsem spadnul s tím mečem. Hele, já musím zase, zajdu večír. Okej, šoté, jsem rád, že jste tady byl, kámo, a budu snad tebe těšit večer. Čau. Lukáš, řekni nějaký vtip. Já teď zrovna žádný nemám, tyjo, já nevím. Mám legendární meč, já ho měl taky. Ty už si s ním spadnul? Ne, já jsem odal Sesikovi, protože vím, že by jsem s ním spadnul. Logický, že? Kde seš, kámo, co máš ty vůbec za věci? Já jsem tady za tebou. Okej. Okay. Vy jdete na ty žlutý, jo, tak já jdu s váma. Já nemám nic, ale to nevadí. Jdeme, no teďka jsi můj nej youtuber, děkuju moc. Čučurietko. Já jsem rád, že tě můžu bavit na tomto streamu i doufám, že i při videích a tak. Dostanu moda, když máš těch 1000 subs a jako, já nevím, tak jo, máš to tam, Nomroxy. Ale je to jenom dočasný, takže tak, no. Užij si na hočku ten pocit. Zavolám kámoše, jo, klidně volej. Budu rád, když to sdílete lidi. Co pak? Že jsme vyhráli, teď je zabijete. Jo, vyhráli jsme, no. Díky mně hlavně. Sipsen, dáš si nějaký libový skin? Jsi nej, hele, já nemám skin, takže tak, no. Sipson Studio, podle mě si streamu pan, no to určitě nejsem, ale děkuju moc. Niky, banovat nebudeš. No jo, Niky nemá moderátory, nevadí. Čestka je prázdná, do kolika bude stream? Asi do 4. Protože jsme dneska dali těch 1000 odběratelů, tak to nebude nic krátkýho a ještě večer bude, takže. Už jsem dal bany 6 lidem, no Sipson, nehádej, kdo jim je všem asi dal 7 moderátorů. Jo, to jsem nebyl já. Jsi super, děkuju. Děkuju vám, Burčo. Hype, milion odběratelů. OK. Jo, pojďte hype milion odběratelů, lidi. Už jsme od toho jenom tak 999 tisíc. Jsi nejlepší, líp než všichni dohromady. Děkuju, Dominiku, že si to myslíš. Já jsem rád, že jste tady všichni. Čau, Gwente, čau. Frája Vláďa, čau, kámo. Čau, Vláďa, vítám tě na streamu. Doufám, že se tady budete bavit, když tak mi napište, jak se máte lidi, povídejte. Fuj, Gwente. Co máte proti Gwentovi? Hele.
Počkej, my jsme poslední, co žijou. What? Okay. Amogoniky, fuj. What? Hele, žádný války tady, jo, prosím vás. Je to milosrdný stream. Co pak, protokole? Česu, Clash Royale Studio, čau čau kámo, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit. Jaký jo. Má rank, se zeptej v Clash Royaleku, kolik má těch pár. Jo, řekni rank, protože Lukáš ale tady hraje. Ale nice, já jsem tady jenom běhal a povídal jsem si s lidma. Ježiš, dejte do chatu timeline, Cipsne, nevím, jaký timeline, nebo co to je. Žádný spor, okej. Okay. Přesně, žádný spory. Počkej, to se hraje další, nebo co se děje tady? Gwentík je náš kamarád, aha, okej. Okay. Dobře. Kamo, já normálně nemám slov, ty vole. Co teď? Hele, nevím, co dáme teď. Clash Royale Studio CZ, děkuju moc za odběr, kamo, děkuju moc za odběr, jsem rád, že jsi tady, doufám, že, budeš, že se budeš bavit. Co jsi chtěl říct? Ne, ten server ještě nebude, myslíš? Já nevím, když tak mi napište lidi, jestli někdo jste byli na tom serveru, který tam v tom. V tom, to ms16.korea. Tady když tak napište, jestli to funguje už. Můžeme dát ještě byl battle, ne? No jasně, můžeme dát byl battle. Aby jsme tam chodili zbytečně. Ty máš dobrou náladu, já taky, ale doufám, že dáš zítra... Jo, neboj se. Nějak to pak pročistíme, ty moderátory, ale tenhle bych tam chtěl nechat. Kdo mi dal ban na druhý účet? Asi... To nevím. Já jsem to nebanoval. Jsem Aflor, ahoj, děkuju moc za odběr, kámo, děkuju moc za odběr, jsem rád, že si teda doufám, že se budeš bavit. A se stále nejde. Ajaj. Agronista, no tak, musíme to tam oslavit. Čau, jsem tu nový GunTV, čau, kámo, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit. Jsem Alfor, ahoj. Ne, Ondřej Vacek, copak, raděme, nejsem fake mod, kurně. Niky, sorry, jako. Ten tyhle tam nech, to je borec, jo no. UHC 3v3, hele, dáme UHCčka, kámo. Ne, já bych nedal, kámo, já nevím. Já neumím stavět. Počkej, jak neumíš stavět? Neumím. Jako byl battle, jo. Tak ale je taková oddechovka, že jo, nemusíš, můžeš na to soustředit, že lidi ti můžou i poradit, ale ty UHCčka ten na dlouho a pak cípnu na dvě rány vždycky. A co to ještě je, dáme hide and seek, kámo. Dáme hide and seek. Jo, tak jo. Oh my god, to jsem dlouho nehrál, strašně dlouho. Hele, tak pojď na moje to se, dám ti toho youtubera. Hele, počkej, na TS-ko půjdem až po streamu, když tak, protože teď je tu nějak moc lidí a nechci, abyste tady zbytečně čekali, nebo tak. Já jsem super, díky tvému streamu, děkuju, babroče, že si to myslíš, nebo, no, děkuju, že se díky tomu máš dobře, tak. Dej Bed Wars. Nedáme teď Bed Wars, teď jsme to hráli a už mě to jakože moc nebaví to Bed Wars, protože vůbec nehraju. Počkej, kde jsou hide and seeky? Já to nevidím. Kamo, kde jsou? Jo, tady jsou hide and seek, okej. Okay. Já jsem tam už napojený. 0-1, jo? Nějaký lobby tady ještě musím vybrat, ale. Okej, počkej, jenom na jednom lobby lidi, chviličku vydržte, tak potom napište tu zprávu znova, kterou se nepřečet. Tady vpravo, 17-26, vidíš to jo? Hotel. Ale tam je 0-26. No, tak to, tak sám připojím, jestli lidi napojí hned. Na hotel? Okej. Okay. Ano. Jsme tu spolu? Jo, jsme tu spolu, najze, takže mu to můžu přijít. Sipsen, když děláš hide and seek a polovina lidí hraje s tebou, tak tě hned zabijou. No to je pravda vlastně. No jo, protože vy mě vlastně uvidíte, že jo, z toho streamu. Sasik je tady, no tak to je asi lous, no. Hype 100 000 milionů, oj, tak to děkuju. Lidi to jděte, budu moc rád. Ježíš, dejte do toho chatu timeline, Sipsen. Já nevím, co to je, jak se to dělá. Rostě, ne, to je ten delay, ne? Jakoby, že můžeš napsat jednu zprávu a pak to ne. Já nevím, jak se to dělá. Jaké ne? Přepnout časová razítka? Možná jsem to udělal. Nastavíš prostě, že můžeš napsat týpek zprávu třeba jednu za půl minuty, ne? Já jsem tam dal něco, že můžeš nastavit nějaký časový razítka. Takže jsem to možná tam zapnul, nevím. I když počkej, to jenom čas jsem zapnul, já jsem kokos. Já nevím, jak se to dělá, Rostě, promiň. Schválně, kdy ty subs půjdou dolů, jo no. Ale tak jako už je tam fakt hodně, ty jo. 1014, ty vole. Já nemůžu z toho. Kromě ten tyla bych dal zase všechny pryč, aha, okej. Okay. Kolik je tady lidí? Ty vole, probíváš, že tam pořád musíš řešit ty moderátory. Jo no, už to neřeš, tady to je úplně nic, prosím vás. Je to pěkně trapný. To není 100 milionů, to je 100 miliard, aha, já neumím číst, víš, teda čísla velký. Niky, jestli má Simpson mozek a ne slámu. Jo. Normálně chci
aby měl Kubík depku. Proč bych měl mít depku, vole? Se nauč matiku. Počkej, Bamburča, to je nějaká nová tady, ne? Holka? Už včera, co myslím. A je to kluk, myslím. Jsem se dávej tam Lemples, jenom zařiď, aby ti spomenu byly mutnutí. Proč? Procentík, čau, kámo, čau, zrovna tě na streamu, jsem rád, že jsi zdrav, že se budeš bavit, kámo. Ahoj. Hello. Tady je grupač, takový velký koskatej, vole, pojďte survival game s minihra plus. Hele, teď už ne, teď už budeme hrát adicíky. A doufám, že už konečně potom už bude fungovat ten náš server. Moc doufám, Bamburča je kluk, jo, hele, Bamburča je kluk. Lukáši. Jo, tak zdarec, kámo. Lucy Tolerová, co pak? Když tak zbytečně neblokujte moderátoře, jo? Jinak já zablokuju vás. Jo, bo, moc se nedovolíte tady. Počkat, on je nová a hned má moderátora? Kdo? Bamburča? Já ne, nevím. To si psal, měl dobrou náladu, víš co, tak rozdával. Hele, Atane, jestli chceš, tak já ti dám taky. Přijet moderátora, máš ho tam, Atane. Užij si ten dobrý pocit, když tam píšeš, že tam budeš mít takový toto, ten klíč. Prostě ne, žádnej tentil. Já vím, prostě je hlavní moderátor. Prostě se do toho, prostě fakt umí, jakože moderátoři tento. Hele, co seš, kámo? Kámo, já jsem ten buš. Já taky. Kam se schováme? Já nevím. Jaký jsi ty, kdy skáčeš? Já nevím, hele, sejdem se někde. Zastav se. Ty vole, tam je ten shit v tý kloci. Kde seš? Zastav se. To seš ty? Jo. Počkej, kde seš ty? Na posteli jsem teď. Na posteli? Já tě nevidím kam nikde. Aha, tak to nejsi štýl to. Okay, já jsem venku, u auta. Já jsem u auta, kámo. Jo, jsem u auta. Před tím vchodem do baráku. Jo, jsem tam, zdarec. To seš ty, tady ten bookshelf? Jo. Okej, hele, tak co, kam se schováme? Jsi psej, jsem se dovej, komu dáš pryč mode, jo, já taky, ale asi většině. Pojď do baráku, kámo, jsem pojď do baráku. Počkej, kde seš, já jsem tě se ztratil. Tady, pojď do baráku. Jo, hele, tady seš. Hej, tam je nějaká knihovna, kámo, tady je nějaká knihovna, čum na to. Tady je hodně knih, tady si můžem schovat, pojď. Ale tam to bude vidět, či to bude vystouplý. Ach jo, já musím na ty zkoušky, mám stres, ale neboj se, Pišutko, to zvládneš, tak se mě, budu rád, když přijdeš večer. A napiš mi určitě potom, jak si dopadla. A já nevím, jak se dostanu dovnitř, kámo. Kámo, nevím, jak to schováme. A mě za chvilku zabije, Ale tady, kámo, pojď. Kde? A kde seš? Jo, tamhle seš. Počkej, ty už seš vevnitř, ne? No. Jak ses tam dostal? Se schoval, ty na chodbě. Já se tam už dostat, kámo, já tady si chcípnu. Okej, tak seď mi čau. Měj se, Pišutko, ahoj. Hele, tady vylez někdo. Já jsem tady v té chodbě teď. Kde seš ty? No, já jsem taky v chodbě, ale jsem už schovaný, už jsem hajdnut, víš. Já nevím kde, hele, tady něco, hele, já se schovám tamhle, tady to dobrý. Seš tady ty? Jo, tady, to seš ty, jo, na mě si vlez, na mě to si nejde, vlez. Mě to vždycky portne pryč. Ne, tak přede mě. Okej. Okay. to bude dobrý. Hele, hele, nech moda jen těm starým a těm ostatním osroš mi. Jo, já vím, okej. Okay. Fuj, zkoušky. Okej, okay, tak hele, většinou se psne, tak za nimi, mezi nimi jsem já, okej. Okay. Kámo, tohle je dobrá sovka, ale je hrozně viditelná, takže když budou mlátit a chodit, tak je to docela krutý, no, to nejspíš nepřežijem. Zpíváme tady pěkně v tom růžku, nevím. Jo, ale to snad bude dobrý. 200 sekund. Ach jo, co pak ti si jezgu, Martine, co pak je, povídej. Já nic, já se dívám, okej, okay, Bamburčo, teď jsem to nechtěl, aha, tak já tě ho zvemu, a ta nepromiň. Bude brát moderátora. Tyvo, já tady odebírám a dávám všem, co to je, co. Ale hlídám, pojde. Hele, už se asi skončila hudba. Kýda, pustíme, ať to není takový suchý, víte jak? A jinak lidi, můžete to sdílnout, můžete ten stream sdílnout, abyste dostali mezi co nejvíc lidí, ať jsme co nejblíž k té dvouti. On mě praštil! Já jsem Seeker. Oh shit, kamo, ale nebudeš mě toho, ne? Jsem teď kovaný. No to si jenom myslíš, jen berber. Kamo, co mi nevšim. Kamo, půjdem na to, tyva, já vás tady všechny rozmrdám. Totálně. Ej, ty povolně fakt jdeš? Já jdu zabíjet všechny, kamo. Rychle do knihovny, jestli tam seš. Ty šoure. Ne, já se tam nedostanu, kamo, ale už jsou tam sikři, takže se tam neschováš, kamo. Oni teď chodí mezi mnou a nezabije mě, když u mě víš, prosím. Nevím, jak chci.
A, už mě našel. Už jsi dead, kámo, jsi dead. Sipsne, kdyby přijmeš tu žádost, tak já jsem na Skypeu dlouho nebyl, takže se tam asi po streamu mrknu a hned ti to přijmu, kámo. Sipson nás rozmrdá. Rozmrdám samozřejmě ty bloky, které se tady někde schovávají. Musíme je najít, kámo, musíme najít. Všechny zabiju. Kde tady nevidím nikoho podezřelýho. Půjdem ven a podíváme se na někoho. Aha, tady nemůžu, ok, tady je to zablokovaný. Sipsne, dej pryč mu dát těm starým a těm novým ho nech. No, zapomeň, kámo. Co pak je Gwente, co pak se děje? Hraješ vůbec Gwent? Nebo Gwent? Povídej. Hele, kde seš, kámo? Půjdem mluvit spolu. Já tady běhám venku, kámo. Hledám, co můžu. Já taky hledám venku, protože to je asi nejvíc to. Protože ven moc lidí nechodí, že jo. Většinou sedí doma u kompa. To není fér pro ně. Upozornění, server pořád nejde. Ach jo. Já se tak těšil na ten server dneska. Ale to nevadí, máme tady 24 lidí a 1014 odběratelů lidí. Jste neskutečný, děkuju vám moc. Ahoj, ahoj Jonasi CZ, čau čau kámo, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi tady rozhodl, že se budeš bavit, já už normálně mechtam. Je to fér, jo no. Nový moderátor řekl tě bez smyslu, starý moderátor rozumí vědomě slušný, jo no. Dneska jsem to dával ty moderátory jen tak, protože mám dobrou nálo, chápete? Poděl už mám jít... Našel jsi nikoho už? Našel jsi, já tady jen běhám a čtu chat. Zkusíme někoho najít, ale no. Dej tu OHC pro diváky. Chcete UHCčka, jo? Podle se pojď na ten server, který jsem říkal, hele, teď budeme ten SGčka a budeme čekat ještě na ten náš server. Já doufám, že to dneska půjde, ty jo? Hele, za hodinu jsme dali nějakých 30 subů zase, wow. Nice. Jdu pryč, nemá to cenu. Promiň, CSGO Martinez nějak zklamal, omlouvám se. Jo, sice dobrý nápad, že... Co? No ten napsal toto, ne, že odenda... Teď se odendají ty moderátory těm starým. Jo, zajímavý, no. Johnny Quest. Kámo, čau, zrovna tě na streamu, jsem rád, že jsi tady. Jo, asi se nemusím se jít učit, bude večer stream, prozatím čau, bude večer stream určitě. Tak si užij učení, kámo, zatím čau. Jsem rád, že jsi tady byl. Sakra, hype ze mě trošku padá. Potřebujeme dát aspoň 1020 odběrů, aby jsme to zvládli dál. No to co se stalo? Mě to jeden cíky nebaví, mě to nebaví. Nějaký ne, no. Pojďme na něco jiného, tady to je trapný. Sipsne, prohledej druhý patro a jdi doleva, hele, už jsme prohráli, takže tak. Pojďme na lobby jedna lidi. A pokud si chcete zahrát s náma, tak pojďte, budeme u YouTube buttonu čekat. Užij si učení, to jde. No jde to užij si učení, tyjo, když máte třeba sexuologii nebo tak, tak to určitě jde. No, neuráždi se prosím, si jezko Martine, 3v3 UHC, dáme 3v3 UHCčka. Kámo. Kámo, chci dát ty UHCčka, teď to vždycky tak prohrajem, ty vole. Lidi to tam píšou, tak tam pro lidi, ne? Konečně dneska stream, těšil jsem se už, jo, já taky. Xtrix Fire TV, znáš mě asi ne, hele. Možná jsi ze streama, asi ne, kámo. They get down, já nevím, jak to dělá. A teď už to není potřeba, už to docela stíhám. Už to docela uklidnilo, ten čas, slavíme tisícovku, jo no přesně. Vyjde speciál lidi brzo, nebojte se. Čekej Pulse, ale čekáme tady u YouTube buttonu na lobby 1. A můžu být s vámi v týmu, seženu vám Dia, ale můžeš klidně. Jestli dáme to 3v3, jestli to tam bude, tak klidně. Jertix ne, copak. Server tam máte od Tentila, přesně tak. Když mě vedete do týmu FUAC 3v3, tak vám helpnu. Ano, tak asi jinak by to nešlo, ne? Když budeme hrát 3v3. Kámo, tak co, dáme UHCčka teda? Já nevím, tak jo. Jseš tu někde? Jseš tu někde? Jo. My jsme tady se Sisikem, tak pojď Sisiku, pojď. UHC 3v3, on už tady čeká docela dlouho a už si tam píše docela dlouho, takže dáme ty UHCčka aspoň pro něj a tak. Kdo mi dá odběr, sety, hele, no tak, moderátoři! Žádná reklama lidí. Tady! UHC 26, pojď. 34 lidí tady, aha, jo. Ok, jdem na to 3v3, najze. Počkat, tak si mě pozvěte, nebo někdo mi pošlete žádost, já to neumím. Fakeman, nice, mám to, a Xtrix Fire, hele, ne, slíbil jsem to Sesikovi, soráč. Kdo z vás je tady Sesik, WTF? Nikolas, ne, Trix, ne, Gas, ne. Sesik je tady, dobrý. Ty už mám tady, vole, 10 hlav od nich.
1000 subscribers, děkuji za gratulace, aha, děkuji moc, Godriku, ale je to hlavně díky vám všem, takže takhle, no. Se ty máš ban, jsem na mapě a s tím úkolem je nejchle dostat dolů, zatím budeš taky sbírat co coiny, což jsou Diamond Block a Emerald Block, aha, okej, okay, to moc nechápu, Niky, promiň. Už mi zase roste hype, tyjo, protože už to máme tady zase 30 lidí na streamu. Všichni vás tady vítám, lidi, všichni vás tady vítám. Jsem rád, že jste tady. Asi se dojdu dělat kafe, ty vole. Co pak? Jo, to je na jakým serveru. Co? Niky, jestli to je pro verzáky taky. To mi Nihrok napsala, to je hodně dobrá, kámo. To neznám, kámo, to neznám. To je hodně dobrá. Další hlava mi přišla. Já to mi Nihrok asi neznám, hele. Já bych si chtěl strašně hrát to Trouble in My Will, ale nemám originálku, takže asi nic, no. Koupíme si Minecraft, kámo. Nebo tvoje mozkový bunky jsou k ničem, ale prosím tě, Niky, nebuď zlá. Já prostě jenom nechápu dlouhý zprávy, že jo, protože to je teď na mě, na Majtkonu. Yeah. Na Majtkonu, jo. A to nevím, jestli jde tam jenom ten Mardr, ten moc nechápu, takže tak. Já ti klidně půjčím originálku pro video, to bys mohl. Ale mohlo bys to někdo půjčit ty Fakemanové, abychom to mohli hrát spolu, nebo z toho natočit třeba video. To by bylo fajné, kdybyste někdo mohli takhle půjčit nějakou originálku třeba. Čí zlouhý zprávy nedává, jo no, pište krátký zprávy, abych to chápal. Hele, pumpkiny jsou tady, uděláme si koláč. Jabko, nice. A pak musíme dát nějakou džuznu, kámo. Nějakou džuznu musíme najít. Lol, co pak je Kvente? Žádný jabko, sakra. Chce to jablíčka, hele, známe Pikachu tady někde, nebo to nějaký jiný. Ok, na Pikachu a kašlem. Kde seš, kámo? Já jsem tady na tom kopečku, jak jsme se spawnuli. Ok, jdu hned za tebou. Tady s tím. Mě by zajímalo, jestli funguje ten kompas tak, jak má. Ti tu dlouhou zprávu rozkouskuju. Ok, klidně, to by bylo super, kdybys mi to rozkouskoval. Kventy, ty močko. Ježiši. Močko. Ty chcanko, zachcan. Ježiš. Jste mi tak neskutečně připomněli Bejra zase. Bejrovníka. Já mu koukáš na něj, já vůbec už nevím. Já ne, já už na něj koukám, já taky už. Už mu strašně klesla sledovanost a odběry, už mu taky nejdou nahoru, už je to prostě nuda. Je to telenovela, vole. Ten Bejrovec. Ale mám džusnu, můžete za mnou jít, jo, borci. Hele, já jenom tady natěším trošku masa. A vypadá velce. Okej, okay, sipsne, zkusit na stránku autentikátora, tam budeš... Ježiš, to se dlouhá zpráva. Tak mi to rozkouskuj, ten tyle, prosím, já jsem paní debil. To... Ten strom padá, jo, aha, on padá celé, jsem paní blbej. Hele, tam je jabko, okej, okay, nice. Cože? Co, já nějak nestíhám, já jsem nějak mimo, kámo, zatím být docela dost mimo. Je tu někde krafťák? A kde seš ty, kámo? V té jeskyni, bože, mě jí podle toho kompasu, ne, dič. Hele, no, co si míří ty na tebe, tak jo, okej. Okay. Mám půl srdíčka down, ale nevadí. Ahoj, Olivere, čau, kámo, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi přišel, doufám, že se budeš bavit. Je to tady dost velký. Já si musím dělat krafťák, je to tady dost velký, nice. Tak to budou diáčky, kámo, diáčky. No zlato. Jinak lidi, pokud všechno vyjde, tak bude drunk stream. No ty vole, kámo, tak to bude. Rostě do píče přesně banovat. Jo, nebanuj Rostě. I když jako jestli to zaslužíš, tak Rostě má asi právo tě zabanovat, kámo. A mohli bychom hrát nikdy jsem, no, že by se tam lidi mohli psát. Co? Různý otázky. Nikdy jsem bychom hráli, ne? Sem? Nikdy jsem, to je ta hra. Jo, aha, jo, to jo, to klidně. Ale tady je to fakt velký, jak svin, kámo. A podle mě, až Kuba bude mít něco v sobě, tak vám řekne všechno. Drunk stream, jo, přesně tak, drunk stream. Hele, mám železo, kámo. To je fakt dobrý. Drunk. No. Drunk, přesně tak, lidi, drunk. Jde o prázdninách, ne? Jo, tady je železo, ale žádný zlato, nikde nevidím. Káťa tady je, není tady, myslím. Takže sorry, asi ji nezbalíš dneska. Se s ní jak můžete kontaktovat s Káťou? Lady Naomi, to byla dobrá, počte dneska není. Ta byla dobrá možná tak do postele, kámo.
Jseš kopka. Jestli to sleduje, tak ruší odběr, hele. Ne, já nemyslím, já prostě to, co tam psala, tyhle, ta jela. Já viděl, že byla nějaká zkušenější asi. Kam jsem v Roklince, kámo, tady je toho fakt dost. Ty já říkám, moje... Roklince, jak se to naučil už ode mě, ne, jak to říká. No tak tyhle, Roklinka je forever alone, ne. Ale vy teď někdo přehlí diamanty, děláte se srandu, hoši. Fakt? Jo. Já bych se nějak dostal k těm rád k goldům. Dia, nice, máme diamanty, nice. Já mám taky dia, ale jenom dva. A musíme si, kámo, musíme si udělat železný ten, teda diamantový krumpač a uděláme si to. Portál do nedru. Hele, já si jdu pro ty dia. Ne, já jsem chtěl udělat enchantable, tak. Starkiller, děkuju moc za odběr, kámo, děkuju moc za odběr, jsem rád, že seš tady a doufám, že se budeš bavit, kámo. Darec. Přesně. Bodo, tady nikde není. OK, nemůžu skočit dolů, fajn. Mám 5 dia jenom. Sakra. Já mám dva diamanty, ale koukám do ty roklinky a vypadá to tady. Já si pak chci udělat nějaký luk, jestli to nějak půjde. Když tak mi ho sežeň, kámo, dík. Dobrý, nice. Jsem dole. Další zlato, nice. Šajze. Co tu ještě máme? Nikde už nic nevidím. Tam jsou asi, tam je, jo, ok, dobrý, tam nic důležitýho, nice. Já to říkám furt, já jsem úplně blbec. Bude Eurotrack, ale dneska nebude Eurotrack, Možná večer bychom mohli dát, jenom tak pokecat, víte co? Jinak pokud u mě nemáte zvoneček, tak si ho tam hoďte, ať víte o každém streamu, a nebo si lajkněte moji facebookovou stránku, kam dávám taky vědět o streamech. Někdo se snažil plavat v lávě, jaký idiot, ale se snažil plavat v lávě, otf. No další diamanty, kámo. OK, o, cože, počkej, cože? Kolik máš dia? Docela velký ložisko jsem tady našel. Diamantu? Oh, co to je? Co? Kámo, tady bylo tak 6 diamantů. To je dobrý. Taky ne, bych chtěl. 7, kámo. Taky bych chtěl, bro. Hromadě. Do povízku jsou vlastně kdo nekouká, Rostio, to už bys měl... Tak to jo, no. Popisek čtou jenom... No, nebudem říkat, že čte popisek. Pravý dobrý lidi, tak. Čau. Ty jsi byl na druhé straně, WTF, takže někam jedám, kámo, tady už to teda bude prohlídnutý. No, tady už je zeně, no, tak zeně, musíme jo. Někam. Tedy já jsem tady už vytěžil. Tak musíme někam vlíct do nějaký joury zase, nebo nějaký jiný roklinky. Nikdy jsem neměl soulož, myslíš? Pardon, že jsem tak sprostej, i když soulož je asi normální slovo. What the fuck, ale to je nejvíc odborný název pro to. Jo no. Chceš-li soulož ohnivou, oblož péro kopřivou. Tady jsou emeraldy, ty nepotřebujem. Železo. Ne, to je zlato. Nebo železo, já teď nevím. Vyplavu to nahoru onem. Kam já to zkusím. Ne, to je železo, do prdele. Já jsem chtěl, aby to bylo zlato. Ale mám jenom jedno jabko vlastně. No tak to je mi k ničemu, no. To je naprosto k ničemu. Dobrý den. Ahoj Agroniste, čau, hele kámo, co máš s tím serverem? Prosím tě, zpřístupňu, my tady čekáme už hodinu a čtvrt na tebe, abys nám zpřístupnil ten server, chtěli jsme tam hrát, kámo, tak... Jo no. Když jsme dal stavět náš... Realtonový. Přesně. A my jsme nemohli, protože ten server nefunguje. 6 minut, kámo, mám jenom 5 dia, to je špatný. Já mám 10, no to je taky hodně bet. Dáme hlavy dohromady, ne? Nebo dia. Já si zkusím prokopat nějak vám, to je nějaký železo, OK. A asi kdy já se neprokopu, co? To je možná smůla trošku. Aha, já jsem byl pro kebaby. Čo, lul? No, tak snad už to bude fungovat, agroniste. Doufám, že jsi užil své kebaby, stálo nás to hodinu a čtvrt hraní na SGčkách. O to nejde, radíme, OK. Tak hlavně, že o to nejde. Kamo, já nevím. Neříkej kamo, to je moje slovo. Funguje, hele server už prý funguje. Jo, to pomůže být, no. Hele, tak to jenom dohrajem a půjdem na náš server. Máte ho tam když tak v popisku streamu, nebo ne v popisku streamu, v tom, já nevím, jak se to jmenuje. Overlay nebo něco takového asi. Taky bych si dal kebab, jo, no, já mám hlad jak svin, teď mi se to úplně vyhládlo.
Teď jsem mě asi donutil, abych vás opustil a šel se najíst. Já mám fakt hlad, ale. My god, hele, nemějte tam žádný to. Války nebo tak, uklidněte se, no tak. Nebojujte spolu, já nevím, Rostě a ta Lucy. Nebojujte, prosím vás. Oh shit! Co je? Tam je tady lávo. Já myslím, že mi někdo zautočil lávou. Máš nějaký uhlí, kámo? Já nemám uhlí. Já bych potřeboval na torčky. A ty tam nemáš jinde uhlí? Nemám. A on tady už někdo asi je, on tam někdo proběhl rychle. Jako kdyby někdo z vás nebyl sprostej. To seš ty? Aha. Já to jsem já, no. Tak to je asi k ničemu, to už nic nebude, což? Hádám. No tak jdem ven asi, hele. Zda to, kam? Aha, to není za to. Jo, tady si asi zřejmě byl teda. Adel, čau Adel, čau čau. To je naše builderka. Já nevím proč, ale podle mě ty holky mají větší představivost než kluci. Nic proti. Ahoj, ahoj. Kamile, čau čau, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi přišel, jsem rád, že jste tady všichni. Doufám, že se budete bavit lidi. Tohle je fakt rekordní stream, kámo, ale. Trháme rekordy každý stream. Potom, co jsi mi smazal zprávu, jsem měla ban. Ahoj Adel, ok. Tak tam nebojujte lidi, no tak. Tohle má být prostě chillet a ne se nějak stresovat nebo hádat nebo tak, Rosťo. Když tak nějak upozorňuj, Rosťo, ale hned nebanuj nebo tak. Adel, čau. Teď mi na mobil zavolal neznámé číslo, to jsem nebyl, jo? Bamburčo. Kde seš, kámo? Já jsem se ztratil, ok. Já jsem venku. Jo, dobře. Když tak něco vykrafti, dík. To už je 1017, nestihl jsem 1000 subs. No jo, no agroniste, nevadí. Ale tak Gongrax, děkuju moc, jenom díky vám jsem to zvládnul. Jsme to zvládli všichni společně. Já vím nějaké, teď si skončil, ah, okej, okay. Můžu postavit ten spavník, jo, klidně postav spawn. Ale, náš barák už budeme hrát 100% survival, takže tak, budeš hrát někdy CSGO určitě. Já ho mám stažený, mám ho nainstalovaný, mám tam 1100 hodin, ale na streamu to nepojede. Takže budu potřebovat nějaký lepší prostředky k tomu, chápeš? To jsme se nahráli, panečku. Spolu? Hele, já nejsem moc dobrý stavitel, takže asi tak, no. Takže nevím, jestli by bylo být. Já bych si klidně něco zastavil. Chceš stavit spawn, kámo? Tak já tam budu jenom běhat kolem a povídat si s lidma. Hele, kámoš nám dá prej někdo, Zendral nám dá prej věci. Server funguje, hele, server funguje, nice. Tak se tam hned připojíme. Hej, tak pojď vylez ven, Cipsone, a jdu teda. Já jsem jako celou dobu. Jo. No, já jdu teda směrem k tobě. A kdy? Hned tak to dohrajem, Kamile. Jo, aha, počkej, CSko. Já už ho prakticky hraju, ale teď mám ban. I když vlastně ho už nehraju, no, já už jenom streamu. Můžu tam bydlet, Cipson? Kde můžeš bydlet? Klidně tam bydli. Protože ten dům už není náš. Kompasu jebe, ty vole. Jo, počkej, ona chce bydlet asi v našem hradě, Adel. Aha, no tak, Adel. Ale tak pokud tam nebudeš nic stavit, jakože z kreativu. Postel je tam vždycky volná, takže můžeš přijít. A... No, a ty jsi holka, takže máš takovou zvláštní protekci, víš? Já chci mora, kámo, kde máš? Tak já to skočím, já jdu low, kámo, teď je to stejně, ty vole. Počkej, já mám tady ještě 5 dia, tak já to nějak využiju aspoň. What? Já jsem umřel? Ne, neumřel jsem, dobrý. Musíme se najít, kámo, aspoň. My jsme tady všichni u sebe, chápu. Jo, aha, ono nás to spavilo takhle, jo. Kámo, ale to je dobrý, to je ty nový hlácečko, se mi líbí, že se už nemusíš hledat. Jo, to je dobrý, no. Kdokoliv, jo, okej, okay. Jako někde v hradu nějakou místnost pro mě. OK, můžem tam klidně ubytovat, ale bude to za prachy, Adel. Ne, lidi, jo, a do tam klidně uděláme pokoj, ale pro vás uděláme nějakou společenskou místnost, víš co? Jasný, no, přesně. Tam půjdete povečeřet s náma. A zatím máme teda jenom takový menší vchod, balkon vlastně, no. Vlastně máme jenom vchod. Na ten balkon navíc ještě to ani nebylo hlavní brána, že jo? Oh, OK. Teď nemáme šanci zase, kámo, nemáme vůbec enchantlý věci nebo tak, a jenom mi PvP. Hoďu ti dia. Fakt? Apek. 22 dia, kámo. Ale kámo, já budu se dojít odemknout, jo? OK. To mě někdo zvolní. OK. Já vyhodil dia kraťasy, já jsem vyhodil své dia kraťasy, oh my god. Kde jsou moje dia kraťasy?
Tady jsou moje dvě kraťasy, okej, okay, nice. Foukačka a Simpson best friends, jo no. Plese, já chci moda, plese, pošlu ti 10 000, what the fuck. Je, yeah, to je ta klasika, víš, takový ten klasický troll Godriku. Ale možná mi to zbyde, ne, nezbyde mi to na full dia, nevadí. Lukáš šel otevřít asi svůj tetě. Lukáš CZ, čau čau kámo, zdravím tě na streamy, jsem rád, že jsi chtěl, doufám, že se budeš bavit kámo, Jsem zpět, zdar. Čau čau, všichni vás tady vítám lidi, nově příchozí i nepříchozí, jsem rád, že jste tady. Když tak mi napiš, tak se máte, jaké heslo na to se tři, kámo? Já nevím, jestli chcem teď někoho tady na TSku. Já právě tam nedal, to oni si myslí, že jo, aha, okej, okay, promiň, Rosťo. Cože? Jo, Agronis, no tak kámo, ty strašně vrůčíš, hele, to by nebylo. Ale když tak uděláme nějaký speciální stream, kde budeme prostě mluvit s váma nebo tak, okej. Okay. Lukáš, chce se teď, děkuji ti za odběr, kámo, děkuji ti moc za odběr, jsem rád, že jsi tady a doufám, že se budeš bavit, když tak mi napiš, jak se máš, kámo, povídej. Tak co, kde seš? Jo, my jsme tady všichni nahrávaní, já jsem kokot. Tak jo. Simpson má Dia Klavin Klein trenky, no to víš, kámo. Ne, já mám trenky s notama. Calvin Klein. Já mám trenky s notama, víš jak. Ahoj Marku, čau kámo, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit. Jak se máte, úplně na pohodku, Lukáši, povídejte, jak se máš. Lukáši, jak se máš ty vůbec? Jo, dobrý, chtěl bych mít taky Calvin trenky. Nebo trenky s notama, jako mám já. No tak, jasný, že tam bych ani chvíli neváhal. A kdy budeš hrát, CSko nebudu hrát v brzký době, protože to bych musel mít nový počítač, takže to záleží na vás, jak mi budete posílat donaty. To je vtip samozřejmě. Dneska nemám ráda noty, ode dneška nemám ráda noty. Aha, proč nemáš ráda noty? Protože máš na trenkách, vole. No tak ale noty jsou úplně super, ty jo. Hlavně na mých trenkách. Pokud chceš, jo, pokud ty nemáš ráda, tak mi klidně můžeš sníknout. Ok, to je trošku moc, to už nebudu takhle přehánět, pardon, to se omlouvám, to bylo až moc uchylné. Bude něco jiného za hru? Hele, budeme hrát ještě na našem serveru, jinak asi jinou hru asi dneska hrát už nebudem. Jinak večer možná budeme hrát novou hru, nebo ne novou hru, možná večer budeme hrát ETSka, nějakou jízdu si můžeme dát. Pokud a hodovku bych už žádal, ne? Zase. Jo, možná, ale to mě moc nebaví. To možná bychom museli nějak hypnout, nebo tak, aby tam bylo víc lidí. Já ji mám rád, ok? Bych tam nic nevěděla, no to je pravda, no. Můj šourek zalezl dovnitř. Ale pojďte to. Hele, Simpson má pro vás věci. Okej, okay, Sesiku, dávaj věci. Pavej. Pojďte už nikam běhat. Kamu, on má poušny. Pojďte, co Lektvar síly. Oh my god. Nice. Až moc uchylný saka, až moc uchylná na to, jak mi je. Kolik ti je, Lucy, povídej. Mám strenku, kámo. Bude více 15. Jo, no. 1020 odběratelů, kámo. Co to je? Dneska úplně neuvěřitelně hypíme, totálně. Mazec. Já to nechci moc vypít jako. 14. Pravidla Ipsa, žádná reklama, přesně. Co pak? Ten týp je měl rozdýl, ty vole. Jsem si spálil držku ohorkou bramboru. Víš co bych měl chtěl? Teď jsme dost silný. Fakt? Teď se to mohli vyhrát, máme ty strenčky, pojďte nejako útočit už. Okej, hele, tak jeden tryhard, Co, jo? Jo, ona je na 8 minut, aha, okej. Okay. Fakt? A jo, nice. Kámo, tak jdem zabíjet, vole, my jsme vražedný monstra tady. O, border is near? Kde je border? Ať jdem směrem doprostřed a zabijeme všechny, kámo, zabijem totálně všechny. Totálně všechno rozmrdáme, kámo. Omlouvám se za ten výraz. Jestli tady někomu vadí zprostý, jo, možná Rosťovi. Omlouvám se, Rosťo. Nekikni mě. Bambusák CZ, ten je ze streamu, kámo. Máte někdo to? Jabka ještě nějaký zlatý? Ne, já jsem svoje sežral. A ještě, a stejně nemám plno. Nevadí. Já dvě zlata. Já mám jedno. Kámo, musíme někoho najít, já už chci zabíjet, ty vole. Moc chci zabíjet. No jo. Bude dneska nějaká hororovka, ale večer budeme hrát hororovku, aby to bylo takový, chápeš? Cože? 14 je. Lucy. No tak jako. No bez tak si zkušenější než já, viď, tam je 17. Ne, já myslím, že budu ještě dlouho panic. Chyba, kámo, držím vůbec. Pardon, nebudeme to směřovat do nějakého uchylného stavu, protože na uchylnosti je tady Lukáš, ten správný. Viď, když někdo třeba koukal na telku, viď, telku. Jo.
Telku. Outlast, že ne, ne, Outlast ne, Outlast ne, určitě ne Outlast, ten nemám rád. Nějaká hororovka. Jo no. Cože, Elku nebo Telku? Chci na ně zapomenout. Jo, to chápu, paní do konce života, jo, to je možný, proto streamu, víš, aby jsem měl aspoň nějaký kontakt s lidma. Fík mi nestačí tě Lady Naomi. Jo no, Lady Naomi, by se tě, protože ty vydržíš dlouho, víš, takže... To mi roztočí, že? Kamil Štěvčík, kámo, děkuju ti moc za odběr, jsem rád, že jsi tady a doufám, že se budeš bavit, už trošku začínám šišlat, jo. Musím se naučit tu frázi říkat trošku líp. Potom, Petře, okej. Hele, my možná půjdeme ten server, tak jestli chceš, tak můžeš přijít na ten server. Hned tak tady to odhrajem, tak půjdeme ten server. Máme tady lidi, jsou tady okay, tři. Okej, nice, jdem zabíjet, chat. Kámo. Jdeme. No, oh! Kámo, já jsem dead. Já jsem strašně dead. Hele, já uplavuju jako Jack Sparrow. What the fuck, těch tam je, jak se viň. Hele, já jsem streamer, nechte mě bejt, já jsem streamer. Ještě hrajete, borci? Já píšu, já jsem streamer, nechte mě. Počkat, někdo přišel novej, když tak mi napište lidi, kdo jste přišli nový, abych vás pozdravil. Nechte mě bejt, lidi. Pojďte, fandím vám, pojďte. Počkej, já myslím, že už nejsi panic, ne, nejsem. Teda jsem, možná tak jsem odplnil svýho plišáka, ale jinak ne. Kámo, držu. Pardon. Tak jsem ještě nikoho neviděl, se tak s tím veřejně přiznávat, ty vole. Au, zabije mě Karolina. Mám jedno srdíčko. Karolino, no, tak si to odpust tohleto, ne, ty vole. No, no, Karolina mě totálně odpaní. Stále si, jestli psem dám ti věci. No, asi tady přijdu oživat, Radek Krupka, čau, kámo, čau, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi tady a doufám, že se budeš bavit. Odplnil plešáka, no, teď si to asi chytíte, viď? To jsem asi měl říkat. Cože jsi? Panic. Držu. Sorry. Děláš si to sám, kámo. Ne, no kámo, já si to dělám sám, no, protože jsem panic. Protože máš friendzone zasraný. To teda, kámo, hrozně to štve, ale to nevadí. Počkej, tady jsou nějaký lidi asi. Aj, já jsem idiot. Já jsem streamer, nechte mě bejt. Kámo, ten do něj šel. Já jednou vypnul. Já ho zabiju, kámo, já ho tak strašně zabiju. Ne, já ho nezabiju. Dobrý, 11 mu zbylo, já jsem takový šulin, ale dobrý, kámo. Teď jsme to tam povypínali, totálně. Nevěděl, já že jsme napiš jaký si psne. No jo, každý je nějaký, no. Friendzone, no jo, no. Můžete ty oce všichni napsat, aby mi nedala friendzone. Pro mě skoro to, každý typ je navíc, no to se nedivím, jakože. Server funguje, hele, jdem na server. Takže lidi, já to teď tady vypnu. Musím si přidat verzi, takže pokud chcete, můžete se připojit ke mně na server. Teda k Agroristovi, no ke mně, k nám. Na náš server to je jedno. A můžete si zahrát s náma. Čau, Just Illumina, čau, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit. Teď jsem byl pryč, řekneš, jak se prosím server jmenuje. Hele, máš ho tamhle, M16, je Korea, tam teď jdem. Je to na 172, když tak. Proč se nedivíš? Protože jsi uchylná. A máš nějakou girlfriend? Nemám. Just Illumina, děkuji moc za odběr, já jsem mluvím, že takhle koktám. Jsem rád, že jsi tady a doufám, že se budeš bavit, kámo. Simpson měl grill, no to teda no. Měl jsem grill a pekl jsem na něm guláš. Tak guláš umíš, ne, kámo? Jo, guláš umím, kámo, až budeme mlet spolu, tak... Ty vole. Takovej středoškolský life, víš, teda life, life, tyjo, já už úplně koktám, já to je strašný. Honení kavol, ty vole, už nevím, co tady říkat, ahoj panice, ahoj. Pekl guláš, no já jsem pekl guláš, ani nevíš, jak je to dobrý, když upečeš guláš pořádnej. Server nejde. Jej, kámo, jsem tam. Ježíš, já mám 11, já jsem šulin. Já jsem si zapomněl přednat verzi, omlouvám se. Každopádně Hroňka volal, děkuju moc za odběr, jsem rád, že jste tady a doufám, že se budete bavit, doší, nebo kámo. Kámo, tady na týpek natěšil nějaký věci. Ach jo. Spíš, mazejte kutat kamení. Co tady děláš? Já jsem si šel hrát s kamením. To mě úplně dostává, kámo. Tak to strašně dostává. Ty nám dala nějaký kameny. No, au, já jsem si vypnul mobil, já jsem s tím praštil o monitor a už je mrtvej zase. Chci poslat, chceš... Nejlepší streamer ever, Dárek.
Počkej, cože? To někde čteš? Jo, tady na tom, na serveru. Aha, já tam ještě nejsem, počkat. Bedničky. Kámo, prej, chceš poslat plešáka poštou z DPH? Chci poslat plešáka, dík. Já jsem si svoje už použil. Ou. Je to venku, kámo. Hele, už to zapínám a jsme na tom serveru, lidi, už jsme na tom serveru. Počkej, já jsem to, jo, dobrý. Teď už byste to měl vidět. Tak tohle je náš super čuper hrad. Doufám, že se vám líbí. I když je to jenom brána. Brána do pekel. A já zapnu nový playlist. Ne, ještě nemusím, ještě to hraje, dobrý. Ahoj, ahoj Tobiášík, čau čau. Ahoj chyl, Friendzone, no to teda je friendzone, jak se viň, co to je? Jsi nejlepší stream ever, wow. Darek od Rahrok, Bamburča, děkujem, to je super tady to. Wow. Tak ještě tady, víš, ty beru. A co je tady, jsi top, negivuju, hej. Adeli, dej tam něco, já chci nějaký dárek. Nikolas CZ, co pak, na co se ptáš? Mně nefunguje server, hej, od 172, od 172. Hele, Adel, tady bude někde bydlet, v naší posteli asi bude bydlet. Napište mi IP, mě se sekl Steam, mám to černé. Aha. Máte ten server na tom? Prostě to tam posílá, Rostě, děkuji ti moc, seš super. Ještě nějaký dárky tady jsou, já rád přijímám dárky. Co to tam je, kámo? U našeho hradu. Houby. Kámo, čum na to? Pravo. Pravo od našeho hradu. Pošlu ti médium, děkuju. Čum na to, co to je tam. Tam se někdo jako, tam se někdo hodně rozestavil. Ježišmarja, ještě takhle, ty vole, já si srandu. To vypadá jak Bouda, ty vole, to vypadá jak se jmenuje. Psí Bouda. Ne, z Walking Dead toto, Alexandrie, ty vole. Jo. Kámo, těch beden. Hustý. Tady se někdo fakt rozjel. What? Ne, máš to pěkný, ale máš jako... to pěkný, no. Doufám, že mi to nebude kasit výhled, kámo, doufám, ten. Tomiáš Brodec, děkuji ti kámo za odběr, děkuji ti za odběr, doufám, že se tady budeš na tomto kanále bavit, na tomto streamu a že tě neudodím k smrti, no. Každopádně kámo, napiš mi, jak se máš, povídej. Jsem se kolik bude večer s tím, hele, asi od 6 nebo od 7. A asi do 9, hele, to dneska dáme, nebo do 10, uvidíme, jak budete hodný. Protože se musím ještě učit, tak 2 hoďky aspoň, jinak bych hledal stream teď do 9. Někdo chce se na mě portnout, OK. Tak co kámo? Stavíš? Počkej, co tady stavíš? Ty stavíš nějaký hradby nebo něco takového? Ale tady bude jako hradba. Tady takhle, tady to ještě jako to. A tady bude věž jedna. OK. Tady na té pravé straně bude velká věž. Lucy, přijdu. OK, Lucy, budu rád, když přijdeš. Ale budu se na tebe těšit, Lucy, no. Neboj se. Cože? Tady já mám 30 čutrů. Počkej, ty tady budeš dělat věž? No. Oh my god, tak to je dobrý, tak já to jdu začít stavět taky. Hele, a budeme to dělat tady z těch bricků klasických? Nebo jo, budeme to dělat tady z toho, mě se to líbí. Stáni si texture pack, protože to s tím texture packem vypadá moc dobře. A mě to nejde stavět, kam, mě to nejde stavět. Jo, nebo ne? Ne, nejde tady stavět, ale co s tím je. Je to jde. To je hrozně divný. Mám se dobře, protože koukám na tebe, oh my god, děkuju ti moc, Tobiáši, děkuju ti moc, kam, jsi super. OK, já na sebe. Ježíš. Ego, yep. No, v 6 hodin bude mít Mafia Pound stream a já tam musím hlídat chat. Aha, OK, ty jsi nějaká hlídačka za prachy, ne? Jmenuji se tam Panther asi za 30 sekund tam jsem. OK, Sipson a Fake Man, best friends. Jo no, Lukáši, jsi můj best friend, ne? Lukáši? Jo. Už jsem se tak. Budeme bff. Egoismus, fuj. Kdo má rád egoisty, jako? Tam jsi tam rýsuje pěkně. Já se normálně bojím spadnout dolů, protože mám takovou tendenci prostě z těch uháceček, jakože už si nenapravím srdíčka. Kámo, to bude libový tohle, wow. Hlídička za prachy, ne? Oh fuck. A co ale děláš tady za prachy? Jo no. Zdar jsem tu na černo. OK, protokole. Jsi psal na fíkpen za mnou, chci vám něco ukázat. OK, Bamburčo, já jsem teď právě skočil domů, tak počkej. Když tak Adele, píš do chatu, protože já si to, tady tomu teď moc nevěnuju, tomu chatu, Minecraftu vlastně vůbec. Měla bych mít službu na TS, ups. Oh. Teď to jede nějak, tyjo. Kvente na ser. Já nemám ani krumpáč, za prachy dělá společnici. Společnici, jo. Slučně řečeno, slučnici.
Kubo? Objednáme ti k 18 nám, ne? Společnici, ne? Si to užiješ pořádně. Ach jo. Mám tě lát. Ach jo. Kámo, ale to posto nebudem pro vás dva, ty vole. Tam jsem to. Hele, někdo chce, abysme šli za ním asi. Ahoj, Daniel tady... Žil, čau kámo, čau, zdravím tě na streamu. Že bych tu nakonec zůstal, jo, zůstaň tady, vole, budu moc rád, když tady zůstaneš. Dostaneš pak překvapení. Počkej, což ono se tady pořád drží 26 lidí, ty wow. Je to hustý, je to 29, kámo. Je to fakt mazec. Ty se musíš na chvíli někam jít, sorry, ale okej, okay, pojď, ten tyhle, mazej se učit. Lidi, tak, pojďte pádě lajku. Pojďte pádě lajku. Sipson, dáš kámen, já pomůžu. Nemám kámen, sorry, Sipson. Pošlu ti mou sestru, její 17. Okej, okay, pošli mi moji tvoji sestru. Já si s ní pohraju a odhodím ji pryč. jak to dělá ze všem? Hele, drž hubu. Já jsem v jednom stálém friendzonu, takže si tak, no. A to nějak nestřídá. Nestřídám, já furt. Furt jsem v jednom friendzonu, furt o tom samým. Já tomu věří. Nevěřím tomu právě, bohužel, ale stejně. Jsem holot samotný, holky, tak mi můžete napsat. Ty vole, ty holky střídáš jak ponožky, ale houby, nestřídám holky jak ponožky, co z toho mě myslíte? Sipsony za mnou teda a fake man je Rahorok, ok, kde je Rahorok? Já ho nevidím, tady, ok. Jdem za tebou, Rahorogu. Já jdu teda taky, jsem tady ty na věži. Kde jste, hoši? Hele, to asi ten jeho... Michal Kudlík, čau kámo, čau, zanejte na streamu, jsem rád, že jsi tady a doufám, že se budeš bavit, kámo. Sipson dostal friendzone, no to jsem teda dostal friendzone, jak svině lidi. Já už tady nevidím ani houby, počkej, já jsem se ztratil, jo dobrý. Co tu to máš, Rahorogu? Bacha? Dáma, nemůžu tady stavět, týpy mi tady stojí na tom, ty vole. Já tam asi neměl schotit, že jo? Kamu, tady je nějaká velká děura. Senej youtuber, děkuju moc, že si to myslíš, Michale, děkuju moc. Ty jsi taky super. Hele, tak co? Já jsem se asi neměl skákat, co, Rahorogu? Můžu stavit s vámi, hele, nemůžeš, kámo, sorry. Já se omlouvám, ale... Tohle je fake manovo a moje stavba. Dobrý, najze. Nevím, jak to chce úplně vysoký tu, věš? Jo, ještě víc, to bude pořádná věš, kámo. A počkej, co jsi chtěl, Rahorogu? Napiš mi to když tak do chatu, já moc nechápu. Co tu robíte? Masturujem to navzájem. No já jdu, tak čus. Ok, Niky, čau, měj se, jsem rád, že jsi tady stavila. Mazej hlídat chat Mafia Pauovi. Hele, Niky, tady Adele chce stavit s náma. Hele, ale žádný kreativ, jasný. Ten nemám rád. Musíme stavit, co tady nikdo neviditelný, vole, to je creepy jak svin. Na jakém serveru hrajete? Na tom, který je do prdele. Já jsem se asi právě zneškodnil sám. Můžete koukat se to rokně. Hele, ok, jo, děkujem. Najze. Sipsne, co děláš? Nemám. Ok, ok, tak jo, klidně, ale klidně tam stav, ty stavíš pěkně. Jo, cože? Adele může být výpomocná k hradu. Protože pak bys to, počkej, ahojky, Sipsne, konečně máš těch 1000 sub, který jsi nažebral. Jo, jasně, nažebral, jasně, tak děkuju, no. Ach jo. Siri, musím se ale večer přijdu. Okej, okay, okej, okay, Honzíku, okej, okay, děkuju moc, že jsi tady byl. Budu se na tebe těšit, kámo. Jsem zpět. Okej, okay, Lucy, jaký server? Hele, ten server máte v overlay, jo? Je to MS16. Tečka i Korea, tak. Prej, nažebral. Jo, no, nažebral. Teda, nažebral jsem to. Jednou nese na rodilku, bo byl to paní, co sloužil s plišákem, měl jméno Hubert, no pan plus pokus o rým. What? WTF, jednoho dne se na rodilku, ba, znásilnil plišáka a jmenoval se Hubert, tak WTF. Ale Hubert je luxusní jméno, lol.
Takový jméno bych chtěl mít. Hubert. Ahoj Adeli, ahoj. Ahoj. Nemáš kytku. Haha. Mám zmrzlinu velkou. Ježiš, abych si dal taky zmrzku. Já bych si taky dal zmrzku. Padadadadada. Tak co stavíš tady, kámo? Tady to bude takhle? Kámo, to běží už je docela, jo, ale okay. Do té vejšky té brány, takže ještě dva bloky. Okej. Hoj, jsem zítra, mě čekají další tři zkoušky a zvládla jsi to? Zvládla jsi to, pišutko, povídej, jestli jsi to zvládla? Kámo, to vypadá hodně dobře. Vyžděte. Jo, no. Tohle bude hrát největší ever, vole. Wow! Kámo, to vypadá luxusně, já jsem si ani nevšiml, že jste tady postavili tak velký, tyjo. Ale já jdu ještě na šutry teda. What, kámo, to je úplně mega. A ještě z druhé strany, nebude taky věž. A jo, spadl jsem do vala. Ne, nevadí, že jsi spadl do lavy. Simpson, pojď fotku. OK. Já myslím, že to je asi s mým super chuper skinem, tak. Ten fotku. A oni sám sem lezou, Adeli, pojď někam do soukromí. Pojď, onem. Aha, ty se chceš vyfotit u hradu. OK, tak pojď. Jak se tam přesílejí všichni. Nevadí. Počkej, ty jsi zase z svého plešáka, jasně, že jo? Na saxofon jedna, zpěv jedna kytara, aha. Jedna kytara dvě. Jo, takhle, tak to jo, to jsi šikovná. Kostka. Takže podle mě dobrý, jsi šikovná, pišutko, jsi šikovná. Camembert. Jebal ho do nohy, aha. Takže podle mě dobrý. OK, dobrý, máme to. Jsme se tady tak krásně vyfotili. Takže podle mě dobrý, jo, OK, jsi šikovná. To už jsem řekl asi po desátý, ale nevadí. Ahoj Sipsne, ahoj Tomáši, čau kámo, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi dorazil. Doufám, že se budeš bavit. Mezi nohy se mu nevlezl. Ježiši Kriste, jsi moc uchylnej. Gvente. Slipsne, přiznej se, že chceš Adeli v posteli, jo no, ale nemáme tady postel, takže asi bohužel. Asi z toho nic nebude, no. Adeli mě koskatýho nechce. Máš jídlo, hele, nemám jídlo. Jo, počkej, mám jídlo, aha. Tak vám klidně dám vám klidně jídlo. Nemohlo ho znásilnit, mezi nohama nic nemá. Počkej, Adeli, tady máš jídlo, na, povídej, teda na, hamej. Nemohlo, jo, okej, okay, rip. Jo, no, rip. Ty vole, jak má tu točku na zádech, what? To jak udělal, kámo, to je hustý. To je hustý, kámo. Prosím tě, kolik plešáků jsi znásilňoval, všechny, který mám, takže asi dva. Nebo jednoho. Hele, dvě postele, lol. Adeli, pojď si udělat svůj koutek. Ahoj, ty nemáš alerty, alebo čo? Studio Moon TV. Ahoj Studio Moon TV. Mám alerty. Ale jestli si už mi dal odběr a pak si ho zrušil a pak si ho zase dal, tak už to nebude fungovat, víš? Ale fungují alerty. Aspoň myslím, nic jsem tam nezablokoval. Ne, mám tady alerty, funguje to v pohodě. Maty, děkuji ti moc za odběr, kámo, děkuji ti moc za odběr, jsem rád, že jsi tady a doufám, že se budeš bavit, kámo. Hoši, já můžu stavit, chcete pomoc? Povolíte plus? Hele, už tam máme dost povolených lidí, jako myslím si. On je real. Počkej, cože? On je tady Studio Moon TV? Netrolte mě, no tak. Nezrušil. To není fake moon, zase trolí určitě. What? Zítra mě čeká piano keyboard, to držím palce. Jestli to zvládneš, tak jsi moje velká favoritka. Já mám totiž hrozně rád piano. Má 131, to je real. To. Počkej, to je Corilli. Přejít na kanál. 131 tisíc odběratelů. A kdo? Studio Moon TV. Co to má být, ty? What? Ty suby má v informacích dementi. What? Co jak? Není to Moon dementi. Aha, okej. Okay. Tak dobrý. Adeli?
Zbuď se prosím, potřebuje mít postavit naší posílku. Dino, děkuji ti moc za odběr, kámo, děkuji ti moc za odběr, jsem rád, že jsi tady. Doufám, že se tady budeš bavit, napiš mi, jak se máš, Dino, povídej. Tady není to mundě menší. Mám pro tebe dárek, pojď za mnou. to se toho nebojí. To jsou jenom informace, ok. Hele, kde je ten sesík? On mi chce dát nějaký dárek. Sesíku, tady jsem, dej mi dárek. Pověď, dělej, dej mi dárek. Fake man, já ti chci dát cobblestone. Ahoj, Adeli. Ok. Hey. Adeli, koukej, co tu pro nás mám. Koukej. Pastýlky a dvě. Tak jo. A jako se máš úplně na pohodu, Studio MTV, jak se máš ty, kámo, povídej. Tommy, děkuju ti moc za odběr, kámo, doufám, že se budeš bavit na tomto streamu a vítám tě tady, takže jak se máš, povídej. 33 lidí, wow, všechny vás tu zdravím lidi, jsem rád, že jste tady. To je fake, ok, ment, čau mente, čau, zdravím tě na streamu, kámo. Simpson, pojď, jo, sesiku, ok, jdu. Ty ment. Ment, další, ježiš, já spadnu někam tady do díry, je. Kde seš, sesiku? Jo, tady seš, ok. Jo, legit ment, jo, to je legit ment. Simpson, řekni fake manovi, ať jde dolů. Fake man, ne? Jo. Já tě postavím. Kámo, myslím, že jsme... No, tady máš, tebou se rozdělím. No. Já chci zbalit Adeli, kámo. Má kreativ, aha. Můžu moda, hele, máme dost moderátor, kámo. Kámo, až jí prý někam dolů. Píše Bamburča. Já už jdu, kámo. Aha, okej. Okay. Já rozhodně postavit moje místečko lásky tady to. S Adeli. Postavím asi ho z diamantu. Petr poslal lilek, nice. Jo, neber si, že to je survival, vole. No já vím, že já z toho nic nestavím. A i to dáme, ať si to vezme, kdo chce. Někdo random. Prostě pověst, aha, okej. Okay. Ahoj, Sapčo, ahoj. Vítám tě tady na streamu, jsem rád, že jsi tady, Sapčo. Doufám, že se budeš bavit. Hele, pryč, vy jste mi vzali moje postele. To bylo pro mě Adel. Fake man, ty šmejde. Ty tady můžeš jedině ničit, vypadni pryč. Ten man není pravý, je to len fake. Ok, to je, já vím. Abych to byl asi jinak udělaný, kdy tady někdo, kdo má 500 tisíc, nebo ne 500, 900 pali. Ty taky? Co pak ty taky, Tommy? To píšeš mě nebo či někomu jinému? Já už se bavím teď, to jsem rád, Sapčo, to jsem rád, jo. To mě těší. Tak co podnikneme lidi? 36 lidí, WTF, lidi, dneska trháme rekordy. Úplně mega rekordy. Čtu ho. Když tak mi napište zprávu dvakrát, kdyby se mi náhodou nepřečet. Ok, dej mi týpej název trošku šutru, díky moc, kámo. No Adeli. Nedá se tady koupit VIP, ale jestli chceš, tak můžeme takhle tímhle způsobem VIPím vlastně dosáhnout toho, že bychom ten server měli třeba nastálo. Mesmik, čau kámo, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit, kámo. Napiš mi, jak se máš, povídej. Jestli chceš někdy se domluví, ale klidně ti půjčím ten Minecraft chat, jo, klidně, to se můžeme domluvit, že bych mohl třeba něco natočit, nebo tak. 50 lajků, děkuju vám moc, lidi, jste neskutečný. Oh, nice. Jste úplně super, a jak se máte, jestli se můžu zeptat? Hele, Lukáš ti to řekne jako první, povědi, Lukáši. Jo, super, akorát, že mě ještě dneska čeká hodně učení, jak jsem takový no, češný. To je pravda, no. Bude to takový nahovno za učení dneska. Každopádně, já jsem úplně skvělý, na učení úplně seru, nezajímá mě teď učení. Jo, aha, jo, takhle, tak to je na ten fake, okej, Tommy, pojď, už to chápu. Ježišmarja, jsem šulin. Hej, někdo posílá to? Kámo, ty vole, dneska jsou fakt neuvěřitelný rekordy, teď trháme, to je úplně mega. A dále, postavíš nám postel? Anča YouTube, děkuju moc, že seš tady, Ančo, vítám tě tady, doufám, že se budeš bavit. To je docela rozhalek. Děkuju ti za odběr, Ančo. Vítám tě tady na streamu. Prostě jeden dia, ok. Jinak, by the way, kdybychom se domluvili na tvojí Facebook stránce, jo, na Facebooku stránce nebo na Skypeu, i když tam moc nechodím, i na tu Facebookovou stránku tím moc nechodím, není na to moc čas, protože každou chvíli streamuju, ale tak, ok, a dala jsem odběr, děkuju moc, Sapčo, jestli se to nezobrazilo, tak se omlouvám,
Dáš prosím jídlo? OK, hele, pojďte někdo, dáme jídlo klidně. Rozdávám stejky tady. Sips nemusím mít, tak ahoj, synej, a budu doufat, že mi ten mod zůstane. Sesiko, OK, měj se, papa. Děkuji, že jsi tady byl, kámo. Půjčil by si mi Minecraft účet, já ti půjčím Steam účet a mám z GTA 5 a CSGO. Hele, já nemám Minecraft, takže tak. Dobrý večer, teda dobrý všem. Ahoj Pety, čau kámo, zdravím tě na streamu. Kvent. To nevadí, stejně jsem spokojená. To je dobře, Sapčo. Který měsíc jsi se narodil? Hele, březnu jsem se narodil. 2000, takže tak. Oh, kámo, já z toho nemůžu, já jsem nějaký vymluvený už, a to nějak asi nezvládnu dneska, možná do těch... My už streamujeme 2 hodiny, what? Jo. Totálně to lítá nahoru, lidi. Telefon. Hustý, dneska, vy jo, jste úplně neskutečný lidi, já vás úplně zbožňuju. Jste fakt superový. Hele, tak kde si postavím ty postele, Adeli? No, povídej, Adelko, no? Já bych se s tebou rád vyspal, víš, tady Minecraftu. mám jít na ten server? Klidně pojď, Pety. Jak se máš? Úplně suprově, Ančo, povídej ty, jak se máš, povídej. Března si se na... Jo, březnu. Řekni ti přeji, byl jsem ve škole a na kroužku, na kterým dostaneme kompy a paříme a jdu na YouTube a vidím, že natáčíš a říkám kámošovi. Hej, koukej, jeden z mých nejoblíbenějších youtuberů a kouká minutu na tvůj live stream a říká hosti, dal ti like a sumě, děkuju moc, Tomáši, to je super. Jste super fakt, lidi. Jak se máš, ty úplně super. Dáš mi dřevo, já jsem vám dal taky dost, ale já nevím, jestli mám nějaký dřevo a server máš spadnul. Aaaa, mi to kiklo, fuck this shit. Server nějak spadnul, lidi, mně ten server nejde, ale mě už taky ne. Kolikáte se narodil v březnu? Hele, 28. káma. Simpson, Blesu, Pavos mi, pomůžu vám natěžit koblet, hele, už to nejde. Já se mám libově, to jsem rád, Ančo, povídej proč. Máš rád toasty, miluju toasty. Toasty jsou úplně super, hlavně ty pečený, ale nejde mi Minecraft, ne! Nejde se tam připojit, jste už. Zas to píše connection trotlet. Trotlet, vole. Loli, 29. března, oh fuck, to je super, Hroníku. To můžem slavit, můžem se společně ožrat. Jaké je tvoje nejlepší jídlo? Hele, špagety ne, já nevím, všechno žeru rád. Já mám rád plně každý jídlo, kámo. Kromě vajíček, nesnáším vajíčka a houby. Co máš ty, Lukáši, rád houby? Houby, ne, nemám rád houby. Oh, nice, já taky nesnáším rád, houby. Nemám rád houby, čočku a luštěniny, kromě fazole, jak bych jako ještě snět, ale nesnáším prostě čočku a hrách a takové. Já mám rád fazole, ty fazole jsou dobrý, ale čočku taky nesnáším. Jo, fazole jo, ale... Nejspíš restart, počkej chvilku, OK, počkám chviličku. Jinak, congratulations k 1000 subs, děkuju moc, Ančo, děkuju moc, ale bez vás bych to nezvládnul, bez, prostě tady to je naše práce, chápeš, naše grupa tady to všechno zvládla společně. Takže tak, no, můžeš gratulovat nám všem, jakoby, protože jsme to zvládli všichni společně. Pohoda, hele, budu vydávat nějaký... Co pak? Vydávat nějaký subgoly, ne? Jakože třeba za 12 subů a napíšeš tam, co budeš dělat, třeba bude nějaký special stream nebo něco takového, ne? Jo, to bychom mohli bychom udělat nějaký 6-hodinový stream, nebo třeba 10-hodinový. Protože 1000, chápeš, takže aby to bylo takový chápeš. Hobby jsou fuj, přesně tak. 23.8. narodil se chlapec, byl to asi panic a Hubert ho už nechtěl. To se nedí, moje kámo. Zkus to nějak promyslet. Kru, přesně, Ančo. Nerbastik 36, čau kámo, zdravím tě na streamu, jsem rád, že jsi tady, že budeš bavit, kámo. I'm coming, děkuju moc, Pety, děkuju moc. Udělal jsi nebo uděláš speciál, bude speciál, lidi, můžete se těšit. Čočka je náhodou dobrá, já nevím. Lidi, ale možná bude trošku jinak, než čekáte, jakože. Jo no, Ančo, fuj, jo no, Kvente. Kámo, to třeba nejde s tom připojit. Hele, uvidíme, jestli ten server půjde teď. Houby jsou hnusný, to jsem rád, že se shodnem. Povolíš rest, až rozjede server, já budu těžit se ženou jídlo a budu stavit. Hele, teď nejspíš možná půjdeme na jiný server, protože teď ten server nějak dlouho nejde. Agroniste, co s tím máš, sakra? Jsi to rozbil. Jinak to není špatný nápad, zařídit tam VIPčko. A... Kdybuchneš neci. Ježiši, fuj, tady byl. Hele, Lukáši. Zabav tady diváky, prosím, mám jich tady 30, tak to máš docela... Nechápu, kdo může jíst houby, jo no. Já se tady jdu za tím pro jídlem, mám totiž strašný hlas, jo. Jo, okej. Okej, jsem tu za chvilku. Ten server pořád nejde. Tak zatím. No, houby to jsou prostě jakože... Jenom jako to znechutí to, že jsou to prostě výkaly, že jo. Chují, nevím no. Ale pizza je nejlepší prostě, lidi. To je best. Margarita, pěkně. A to bych si zašel teď. Nebo tortilka nějaká.
Můj pes měl narozky 6.6. Zajímavé. A kolik mě je pejskovi? Je, pizza, no jo, no jo, no, no. Pizzu nejíš, jo, sapčo. Jo, jo, tortila vždycky ve fastu po škole, že jo. Zajít pro tortilku. Nedělej mi chutě. Takový ty, jestli znáte YouTubeový kanál Jdemeš rád, že jo. To je ten týpek, který tam prostě má asi 80 nebo kolik má těch dílů. To je prostě jenom rozbalové jídlo a utává ho. To je na to koukat bez jídla, to je strašný. Pigmane, ano, ano. Ale už je tady, hele, už tam krknul a už i dejchnul. Dejchnul. Ty vole, už se tam poblil. Tak co, co řešíte, co řešíte? Maso, aha, takže vegan. Tarče je veganka, není nic, v čem je maso. Já to nechápu, jakože to veganství úplně. Hele, tak jdeme na nějaký jiný server, teďko. Já to právě jakože chápu, akorát, že bych prostě bez masa už nemůžu. Hele, už to jde. Žijem od mala. Jo, já to tady nice. Jenom přihlásím. Okay, nice. Já zatím jdu... Počkat. Pár kodů, to bylo 5 staků, no jo, no, tak to je hned pryč, ale. Já zatím jdu, když jsem na 100% přijdu, tak čus, hele, budem streamovat ještě večer, čo, tak budu rád, když přijdeš, každopádně jsem rád, že jsi tady byla, doufám, že jsi se aspoň tady pobavila. A děkuji ti, takže se měj, čau čau zatím. Čínské přísloví zní, nejlepší jsou řízky psí. Počkej, to se rýmuje. Čínské přísloví zní, nejlepší jsou řízky psí. Minu pejskovej jsou 3 roky. To je ještě mladej, jo. Agros by tam mohl dát nějaké mody, jo no. IP je MC, Dubka, zkus to zahrát, si myslím. Počkej, teď ne, kámo. Dáš resku, ty máš na mém resku. Aha, okej. Okay. Kámo, teď mi tady zrovna hraje ta písnička, na kterou budem dělat klip. Bulldog TV, to je, děkuji ti moc za odběr, kámo, děkuji ti moc za odběr. Jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit, kámo. Když tak mi napiš, kámo, jak se máš, povídej. Hele, je tu Adély. Nevím, jestli je tu Adély. Abych ji totiž konečně rád zbalil. I když nevím, kolik je, to je asi špatný. Jde. Já psa nemám, set story. Já taky nemám psa, no, ale tak jako v paneláku by to byl asi horší, no, ten pes. Povolíš respos? Ale já už to nikomu povolat nebudu. Ty, kdo to mají povolený, tak se můžou, když tak, nebo ne. Všem si z mého nadpisu subscribe na Minecraftu, asi ne. Jo, počkej, jo, všiml jsem si toho, kámo, to bylo dobrý, to bylo fakt pěkný. Čusák, borci, čau, buldoku, čau. Já jdu taky streamovat, tak zatím čau, měj se, pištutko, zatím, ahoj. Pes, který štěká, není dovařený. No jo, tak to je nejlepší, no. Cože? Nikde neslyšel. To kdo mohl vymyslet, ty vole. Co ten klíč na Steam? Klíče budou, nebojte se. Možná večer, já je musím ještě koupit. Vycházíme-li ze základní premise, že veškerá geometrika je založena na limity Ježiš, to nebudu číst, kámo, to je moc těžký. Potřebuji jídlo, kdo mi dá jídlo? Lidi, kdo mi dá první jídlo, dostane Steam klíč zdarma. Hej, jsem řízený zesný, odpověz, kámo, hele. Ty jsi mi nezařídil 1000 subů, to jsme si zařídili teď při streamu, takže tak. Steam klíč nedostaneš zdarma. Ale ten, kdo mi dá teď jídlo zdarma, tak teda ten, kdo mi dá teď jídlo, tak dostane Steam klíč zdarma. Máš 1000, já nemám ráda psy. Smrdí. Sipson, že... Sipson. Na féra docela. Že bys jí vrstel, nebo... Ne, nebudu jí znásilňovat, já chci zbalit. A takhle jí nezbalím. Za 2 dny na rozky 10.6. mi bude 14, se těším. Kámo, tak jestli budem streamovat, tak můžeš přijít, ti všichni tady popřejem. Díky, takže Nikola si možná dostaneš tím klid zdarma, pokud na tebe nezapomenu. Kurva, já mám subu jen 719, fuck. Kámo, neboj se, to půjde určitě nahoru, pokud lidi baví tvoje věci a tak. Ten server nějak nechfaká, okej. Okay. Hele, už se skončila hudba, tak já pustím nový playlist, teda starý. A možná pak přijdeme na ten plug DJ, byl to nebyl furt stejný. Tak, počkat, zapínáme hudbu, dobrý, je to tam. Jo, když budeš streamovat, tak přijdu. Jo, děkuju Tomi, děkuju, budu rád. Co se mládí naučíš, ve stáří propiješ. Přesně tak.
Hele, tady je maso, lol. Je asi ten hrad, kámo, tak se podívej na soustřednice, tady vidíš. 29 lidí, kámo, to je úplně mega. Lukáš, jsi tady pořád? No, stavím. Co stavíš? Tu? Děláš si prdel, kámo, to je úplně luxusní, jak se dostanu nahoru? Tam se ještě nejde dostat teď momentálně. Ach jo. Sipsone, jsem dal taky jídlo, tak taky. Uvidíme, uvidíme. Aby to bylo fair. Bez práce není pivo. Jo, to je pravda, no. Pivo je dobrý. Máte rádi pivo, lidi? Pište. Tak to už, abych začal. Jo, no. Bez práce, jo, okej, okay, to jsem chat, dobře. Já nevím, proč to nejde, mám YouTube kanálu live, mám to zablokovaný. To nevím, možná si streamoval Simsny a pak tě ho blokli. Tommy, kámo, čau čau, zraň tě na streamu, jsem rád, že jsi tady, doufám, že se budeš bavit, kámo. Sipson, máte dřevo? Asi nemáme dřevo, nevím. Já se chci každopádně podívat sem nahoru, mě to strašně zajímá, jak to vypadá. Ten výhled, oh my god. Hele, dáme si sem den. Dáme sem den, aby to tady nebyl takhle tmavý. Hele, Adeli je tady, Adeli, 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 Adeli. Koukej, máme tady postel, pojď. Vůbec to není úchylné toto. Pane bože. Ježíš, funkce prstem. Chudák holka. Počkej, Adeli, počkej, počkej, počkej. Ne, spekpinem nic neměj, spekpinem nic neměj. Ať se zastaví, ať se zastaví. Jenom ať se zastaví, ať se zkusí, jak to bude vypadat. Ať se otočí k Sipsonovi, počkej. Počkej. A stůj na místě. Skoč do ty díry. Ne, Adeli. Jo, aha, Adeli, skoč tam, skoč tam. Adeli, skoč tam. Ty jsi prostáku, to si děláš prdel. Ježiši Kriste. Tenhle stream se asi tak trošku jakože... Ale ty tady nech, to bude univerzální Adeli díra tady, hele. Adeli už má svoji díru, kámo. Sorry, musím, tak čau, okej, okay, Tomáši, děkuji, že jsi tady byl, že se stavil, doufám, že se zbavil, kámo, tak zatím čau čau, budu rád, když se stavíš večer. Já se omlouvám, začal jsem takový uchyl, lidi. Ale Adeli je prostě moje budoucí žena, chápeš? Uchyláci, no, ano. Aho, tak si dokážeš zbalit holku jediné, tak kluky. Bude to zkusit ke mně a něco rozbij, a jestli máš, tak můžeš dát česky, k? OK. A teď to bude kluk Adeli, bude mít jedno holčičí jméno. Doufám, že můj. Musí to nahlasit za nevhodný obsah. Ne, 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 žádný nevhodný obsah, lidi, to je... Nevhodný obsah Minecraftu, když holka spadne do díry, no, tak to je vážný, tyhle, to je super. Horší by bylo, kdyby do ty díry spadnul já. Horší by bylo, kdyby to bylo Adeli díry. Ne, promiňte, já se omlouvám. Půjdeš potom na FB, jasně, že jo? Já nemám práva, fňuk. It's Ani Army, děkuju moc za odběr, jsem rád, že jsi tady. A doufám, že se budeš bavit. Můžeš mi napsat, jak se máš, ježiš, ty postele, to jsou ty hnusný postele, jak jsou buglí. Sipson family, čauko, ahoj Simona, ahoj. Kamo. No. Já ji možná znám. Simona Sedlárová, pokud běžíš v severočeském kraji, napiš mi to, Simona. Možná jsem ti blíž, než je zdrávo. It's Ani, čau čau, zdravím tě na streamu, uchylek běžte, teď to není pravda. Tak Zduš, já jdu hrát CSGO, užij si to kam, užij si to. A čau čau. Omogo mogo, já jsem gay. Oh. Proč jsem to přečet, kámo? Ty vole, já si ze mě srandu, to prostě napíš do chatu, že je gay. What? No, musí se někomu svěřit, že jo? Jasně no, mezi tady těch 30 lidí. Víte, co je maximální opilost, když už nemůžete bez cizí pomoci zažet na zemi. Jasně. Ale kámo, já ti řeknu, že to znám až moc dobře. I když já jsem usnul, jakože třeba na Majalesu ještě při akci rovnou. Ano, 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 a musel jsem ho tam táhnout potom. Hele, baněte toho šmejda, on tam nadává. Hele, tak já ho zablokuju sám. Blokovat, tak, a má to natvrdo, hošík. Tu není PvP, není tu PvP, Adeli. Já jsem Vítek, aha, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Simono, dobrá.
Nechceš jít na horu, Adeli? Ale jestli chceš, můžu nějaké oblasti zapnout. Ne, to nemusíš. Mám ráda PvP. Aha, Adeli má ráda PvP, tak ho tam zapni, kámo. Adeli má největší výhody tady. Miluji číslo 21, OK. Já miluji číslo 69. Ne, 96, to je moje nejblíbenější číslo. Jo. Jak se pozná absolutní alkoholik, bere si pivo i na záchod? No tak to chápu, no. A já myslím, že spíš ten alkoholik absolutní pije to pivo. A možná o jich čije, kdo ví. Kámo, ten hrad se rýsuje jak svin, to je geniální, wow, jste úplně super. Já bych tohle postavit nedokázal. Mazec. Hele, za chvilku se blížíme k těm 4 hodinám. Takže už to za chvilku ukončíme, lidi. A potom bude stream večer, takže si nezapomeňte lajknout moji facebookovou stránku, abyste nepřišli o žádnej streamek. A budu rád, když přijdete večer, no. Jinak ještě ty budeme chviličku hrát a pak to ukončíme. Já bych si ale pivo dal, já taky, no. Dal by si strávu, jasně, že jo. Tráva je super. Kamo, kde seš? Dokonce v pátek bude jí mít, večko. Myslím si tak, proč necháš Rostu obnu její mod, co? Jak se pozná alkoholik, nikdy nemá prázdnou sklínku, to je pravda. No právě, že vždycky má prázdnou sklínku, víš? Během vteřiny jí má prázdnou. Já nemám krumpáč! Ne, tak to někdo skopněte za mě, prosím. Já jdu tady to, já jdu tady vzít kytku pro Adeli a zkusím jí zbalit. Adeli? Kde je Adeli? Ona se ztratila. Jsi psanou Facebook, jo, přesně tak. Děkuju, Rostě, děkuju moc. Kamo, kde je Adeli? Najdeme Adeli a dostaneš moderátora. Kolik že budete večer streamovat? Asi v 6 nebo v 7. Jsi zmrt, aha, ok. A ty máš tady za to ban, kámo, soráč. Jo, řek, co si myslí, víš co, kluk. Jasný, no. Nikdy neříkej to, co si myslíte, dostanete ban. Jsi ps nevědět, že Adeli s někým chodí. A sakra, no tak to nic, no. Tak nebudu říkat, že jsem se s ní vyspal v Minecraftu. Radši nikomu. Cože, choď za Sipsom nebo zemře. Jo, no, zemřu bez tebe, Adeli. O, sakra, můj PC schořel, cože? No, můj taky dvakrát, když jsem se snažil zapnout CS-ko. Jak tak to budu max 1-2 hodiny. V pohodě, Sapčo, v pohodě, já budu rád, když přijdeš. Hele, Adeli, Adeli! Na! Chci postavit spawn? Tak ho můžeš postavit, ale můžeš postavit, kde chceš. Ale buď při sovce. Jo no, buď se mnou. Prostě je nejmoderátor, tak proč chuj to je tak? No protože prostě nemůže zvládat všechno, že jo, tak to má výpomoc. A oni všichni moderátoři jsou tady super. Jako ty starý, ne ten nový. Sipse, tenhle prvek umím z paměti. Sezion, Frankce, ok, to nepřečtu, kámo. To se šikula protokole. Mohu být na to se večer, teda pokud budete hrát Minecraft. Budeme hrát ETS, hororovku a pak i Minecraft, takže možná jo, pety, uvidíme. Děký, Reje, čus lidi, čau, děký. Vítám tě tady na streamu, jsem rád, že jsi přišel, doufám, že se budeš bavit. Napiš mi, jak se máš, kámo. Ježiš, já tady lítám jak blbec. Ale tak no, ani... ty pořád týpek hází diamanty, já než žádný diamanty nechci. Můžeš postavit ten dům z diamantu, víš co? Ej. Já bych moderátor nikdy nechtěla, to se nedivím, je to zbytečná práce. Taky nechápu, proč ti moderátory lidi tak chtějí, jo. Ale tady je džuzna, není tu džuzna, okej. Okay. Víte co? Mě tady furt něco všichni dělají a já tu nedělám nic, takže já mám nápad, já si udělám zahrádku svoji. Dobrý nápad, kámo. Jo, děkuju vám za to, že tam sdílete moji facebookovou stránku, určitě si ji lajkněte, ať nepřijdete v žádný streamek. Nebudu vás tam spamovat s vytyčnostma, takže fakt budete vědět jenom o streamech. Dáš CSGO, teďka ne, Kingu, teďka ne. Já to chtěl, ale mám ho. Aha, okej. Okay. Hele, tak jo, já si jdu dělat tu svoji zahrádku. To bude zajímavé. Mně by stačil jeden, aha, okej. Okay.
Sapčo? Mě asi ne, protože tu fakt moderátoři zlobí. A když tu třeba není jeden, tak jich tady je... Takhle, no, dáš je to se dvě, ale možná večer dáme jednu jízdu. A pak si dáme zase tu hororovku a Minecraft. Ale kámo, už to končíš nebo? Co? Bude. Jo, pomalu, jenom dostanu svoji zahrádku. A dal by si pak se mnou CSGO, můžem klidně. Ale já mám teď ban, takže asi ne. Kámo, já vím, kde bude ta zahrádka bude tady. No kapa. Kde? Tady bude zahrádka. Tady na tom plátku. Kámo, tady bude celý, tady bude hrát, ne? Ne, já chci, aby tady byla zahrádka. Tam máš dole zahradu, hele, koukej na to, jak je tam rozrostlý, nemusíš ani nic stavět. Ale já nechci, já chci zahrádku si postavit. Ahoj, mohl bych tě o něco poprosit, povídej, Helovče, povídej. Ahoj, bude večer hororovka, bude Honzo, neboj se. Taky se na to těším, no vlastně netěším na hororovku, ne. Žen říká, mužový alkohol podrážil, muž se zamyslí a říká, nedá se nic dělat, musíme mi níst. Tak to jo, ne. To je panečku jiný level alkoholismu. Ten tyhle však už si tu sdílel ten Facebook. Zase lak. Reload, aha, okej, okay, takže počkat, já to jenom tady to. Připravím. Lognu se. Dobrý, jsem tu. Pohoda. Nemám práva, okej. Okay. Prostě tak, když tak dají práva Adeli, jestli tady něco chce něco stavit nebo tak. Dobrý, už se to vrlo odhaš. Umban Luci Tolarové má tady permanentní... Nevím, jak se to dělá, Halovče. A nevím ani, kdo jí dal ban. Tak to, když tak to... Udělejte, moderátoři, já nevím, jak se to dělá. Já se v tom nevyznám. Já si tě přidám na Steamu, okej. Okay. Hele, hoši, já tady udělám někde svoji soukromou zahrádku. Bude tady pod hradem, jo, pod hradem bude. Moje zahrádka. Lidi, to bude krása. No tady v tom místě, kde bude hrát, já to postavím pod tím. Snad to vyroste tráva. Snad ta, která se dá hulit. Tak. Krása. Najze, šajze, dobrý. Jak se máte lidi? Pohoda Michale, jak se máš ty kámo? Je to už pořádek, nebo je to tady furt na prd? Je to v pohodě kámo? Ježíš, tady to je tak krutá lopata, tyjo, že to normálně stíhám. Dobrý. Tak to bude královská zahrada tady to, kámo. Tady to dáme do hajzlu. Aha, já nemám krumpáč, okej. Okay. Uděláš to, že najdeš na její channel a tam dáš vlajku a banovat. Tak ať to udělá nějaký moderátor, já jsem moc línej. Okej, okay, jak se mám dobře. Ty vole myslíš jen na chlast a trávu, to není pravda. Ještě myslím na Adeli. A chlast a trávu. Tak to uděláme takhle. Takhle budou tulipány oranžový. Mezi tím budou červený tulipány. Pak tam dáme tady ty fialové sračky. Aha, to jsou bílé sračky, OK. Takhlenc a takhlenc. Super, a pak zase tulipány. To by šlo. Sipsne, nejsi pana, jasně, že jsem pana. Nice, máme zahradku, kámo. Nice. To chci ale upravit tady to, jako aby to vypadalo dobře. Půjčíš mi krumpáč, kámo? Přijde tady chlap taxík, povídá, jste volnej. Aha, okej, okay, dáte Luci Unban. Hele, asi jo, asi. My už teď budeme končit, takže já ji ho tam šoupnu. Myslím Unban, ne svůj šourek. Na YouTube celým jménem, Halovec, jak se tam jmenuje. Okej, okay, hele, radím to, když tak teda Ráďa to tady to odmutne, takže tak. Kámo, to vypadá tak dobře, kámo, to je fakt dobrý. Sipsan už není pana, toto je nové motokanál, Sipsan channel, jo, přesně tak. Jo, počkej, já jsem pana pořád. Ne, já nejsem pana, já jsem panic, kámo. A už to radši říkat nebudu. Podle mě to nemám asi říkat, podle mě s tím strapňuju. Ach jo. Nedají, co pak nedají, Kventy? Bungee jumping! A. Ahojte. No tak jo no. Tak asi. Už to budem kočit, jo? Hele kámo, musíš mi říct názor na tu zahrádku. Kde je zahrádka? Já ti hned ukážu, počkej.
Tady seš. Pojď tady. Krása. Hej, ale pojď mi pomoct to nějak opravit. Nebo aby tady prostě chápeš, aby tady bylo takhle z tohohle. Já nemám krumpáč. Kámo, co tady chci? Znič to prosím, já nemám. Tady to znič, kámo. Prosím. Znič to! Dobrý, dík. Tak, tady bude hlína, chápeš? Tady budou schody. Takhle bych to chtěl, aby to bylo takhle, chápeš? Zajímavý. Tady budou takhle schody, já jsem ještě šoupnu kytky. A tady bude zahrada, ještě to chci nějak osvětlit, ale to už nebudeme řešit dneska. Hele, takže lidi, už to bude pro tento stream konec. A budu rád, když všichni přijdete večer. Lukáš se musí jít učit a já asi taky, no. Asi by bylo na čase, no. OK, hele, takže už to pro dnes ukončíme. Já jsem rád, že jste tady všichni dneska byli, lidi. Co jsi zase kouřil? Vykouřil jsem... nikoho jsem nevykouřil, dobrý. OK, hele, ukončíme to už. Takže já vám teda všem děkuju. Dneska jsme to hypli, takže večer to uděláme znova, ten stream. OK, tak čus. OK, mě se tenhle. Všichni se teda mějte, lidi. Já vám děkuju, že jste tady byli. Mějte se zatím krásně a čau čau. Večer, čau, čau, tady, večer tady, jo? Jo. Tak čau. Far away, used to dream about a space, but now they're laughing at the face, singing, wake up.